Tak, takže... zdravíčko, ahoj, zdravím všechny, čau, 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 promiňte, kalik se jako vždycky na čas, tak, světlo mi nesvítí, jak to, bum bum, tak, ahoj dámy a pánové, zdravím vás, vítejte u dnešních Guzguzdak, každopádně všichni, co si chcete sama zahrát, udělám lobíčko a můžete si sama zahrát, každopádně pokud chcete, už teďka můžete přijít na Discord k nám a pokud chcete, tak než začneme. Bude to trvat, dejme tomu 10-15 minutek, protože než se tak nějak naskládáme. Dojí mekáč, ty pičo, co máš mekáče po chlupce? S tím nějaký Spotify. A tady mám kámo lupinky a mám tady kafe, takzvaně kombinace na posrání, tak uvidíme, co z toho vyleze. Mac chicken burger a Sprite. Jo, Sprite se neměl dlouho, tyjo. Já nevím proč, ale nějak jsem přestal pít Sprite, jo. Úplně jako, že... Tak, cena, guzguzka, tak. Takže všechno bude fungovat. Dopáníče, ten minulý byl problém, že hra byla strašně moc potichu, tak když tak to nějak to vyřešíme. A to, mám se si koupil mikinu, tak to hoď, hele, hoď to do toho, na Discord, tak jsou hatry. Kni se pochlup. Hrát... Postovat hru. Tak klasický. Dáme panství divoká kachna. Na rozhřátí, taková jednoduchá mapa. Budou tady nějaký nový hráči, takže když tak něco, kdyby něco nerozuměli, vysvětlím, poradím pohodička. Soukromá. Vytvořit hru. Hned vám pošlu do chatu kód. Každopádně, jak se máme tuto v sobotu? Taková jako tady Frisko je docela jakože zima. Tak mám tepláky normálně. Taková obyč pošlu. Tak, kde je ten blbej kód tady kopírovat? Tak čete, všichni, co si chcete s náma zahrát, jenom říkám, lidičky, žádný, jakože hele, můžeme, když to řeknu, jako nechci, abychom si nadávali, takový ty jakože n-wordy a tyhle ty blbosti nechci. Každopádně říkám, příště, když to bude všechno v pořádku, tak dáme zase příště třeba za týden dáme zoom kachny, takže není problém. Jak říkám, čau. Jak říkám, chovej se tak, jak očekáváš, aby se chovali ostatní. Je to v té ruce. Tak, já hodím ještě, rozhodím si tě na jiný Discordy. A ahoj kuko, čau. Strašně řve, tyjo, ten Spotify. Tak, každopádně napíšu Verče. Tady je kód. Každopádně, čete, pokud jste někdo nový a neznáte to, vůbec se toho nebojte. Hele, tady o nic se nehraje, takže prostě pokud třeba neuděláte nějaký úkol nebo něco, tak je to úplně pohodička. Tak, já jsem vlastně lupinky. Dáme tomu tak 10 minutek, 15 minutek, než to tady tak nějak jako složíme. Minule jsme měli docela problém z začátku to složit, ale pak ke konci to bylo jakože fronta normálně. To jako fakt jako z začátku jsme hráli jenom 7. A pak jako se to rozjelo tak, že třeba 3 hodiny jsme měli prostě 16 lidí v kuse. Tak já to hodím ještě u nás na Discordu. Kolik nás teď na začátek musí být? Ale tam to, jako, no, tam to není jako mezi, tam asi, jako, když to řeknu, může být klidně 5, ale já to říkám vždycky tak, nejlepší se hraje, když nás je tak 12-14. Akorát za začátku to je vždycky prostě pomalý a pak se nějak naskládáme. Co je tutoriál? Ale nepotřebuješ tutoriál, hele,
Kuchtopec měst, tam máš úkoly, kde vlastně máš třeba vyleštit brnění, nalit knihu a takovýhle blbosti. Okay, tam nejtěžší úkol na téhle mapě je, když to řeknu třeba vylovit sportem něco, a to nemám ani já, protože to je úplná blbost. A pak tam je ještě, je tam gramofon. A ten gramofon, na to mám takový trik, já nevím, jestli si to pamatuju. Když dáte úplně šipku dolů, úplně jako co to jde na max, a pak jdete sedmkrát nebo osmkrát nahoru šipkou, tak to potom dáte. Dáme tomu tak 10 minutek. Takže přineste si nějakou dobrotu, nějaký ten. Verundl, ahoj, přijdem se za chvilku, přijetí mi kurýr, to je kohutina, no. Každopádně to, kurýr, co jsi objednal? Přitom asi, že jsem nemocný, mám ještě antibiotika. Co máš dobrýho? Co mi nabídneš? KFC? Fucking chicken, no. Chicken fucking, ne, takhle, chicken fucking. Kyblíček, ty vole. Jako takhle. Já KFCčko, mám rád ten. Jeho Twins, ty pálivý ty. Ahoj Hilary, čau. No tak o díky si můžu poprosit, no jasně kámo. Po mega dlouhé době. Vždycky já mám rád ty pálivý ty Hot Wings. Pak mě stojicky pálí ta, chápeme se, zadní dveře. Přesně, to se taky líbí. Vypadáš nějak na Kleksek. Prosím? Jsi nějaký jiný než já? Takové za zradu. No hele, tohle co čete, tenhle ten skin co mám, tak jich asi jenom 147 na světě. A tenhle ten skin jste dostali, pokud jste podpořili tuhle tu hru. Já jsem ji podpořil, že jsem si vlastně koupil plišáka a prostě to takový, něco jako startovač. Tak to a nakonec můžu ukázat tu postavičku. Vem. Taková kachnička. Zostří se. Ahoj Teo. Jak se máme, Terko? Každopádně jich pouze 471, abych byl přesnější. Takže tak. A k tomu vlastně, k tomuhle jste dostali i ten skin. A vy jste si mohli vybrat Nazdar, čau. Vy jste si klidně mohli vybrat, jestli chcete mít jakoby toho klasickou kachnu, jako bílou, anebo killera jako kachnu. Samozřejmě Kalex vždycky temná strana, chápeme se. Tak toto ano. Vrkni na to Mikču, je to v tom koknu. Dobře to ty, jak to jde za to dobu? Ale teďka jsem byl nemocnej. Co se týče CS2, hraješ teďka CS2 nebo nehraješ vůbec? Já co se týče CS2, tak jako nemůžu nic střelit normálně, úplně jako halus. Čete, pojďte si s náma zahrát, tady když jak máte kódík. Postupně to složíme a pojďte si s náma zahrát. Hej, musíš mi poslat to pozadí fotku, je to pok, ale nevím, jak to dělat u sebe. Jo, počkej, to pozadí, ty myslíš, počkej, který pozadí myslíš? Ty myslíš jakože s těma LED páskama nebo něco, jak jsme se bavili, veru? Já nedostal invite, jo, ty jsi neměla ten, ty jsi neměla určitě rank, protože ty jsi musela mít prime, musela jsi mít rank a ještě nevím, nějaká třetí podmínka. Tak co, jak to vypadá? Roboté, pomalu tu skládáme. Hele, jestli chceš přijít, kni si to připojit, tak klidně pojď, tady máš koda. A buď v klidu, hele, dneska tady bude jako hodně lidí, jako co to hraje poprvé, takže to. Rank se neměl, no chudně, jinak všechno, jo, tak to je smůla, no. A pak ještě, když to řeknu, pak se rozdávala asi 4 dny potom, nebo 5 dnů potom, ne, 4 dny plus minus, se rozdávala znovu CSko. Neboj si to dostaneš. Je nás zatím 5, takže postupně se tady naškatulkujeme a půjdeme. Páni chat, říkám, chcete si s náma zahrát, pokecat, prostě for fun najít si nový kamarády? Tak, tady. Asi musím zjít nastavení klávesnice. Oni jsou teďka vlny, no, a tak čekám, až a musím to trošku tryhardit. Ale je, jako, bude se ti to líbit ta CS2, je to taková, jako když
řeknu trošku ostře, když CSGOčko, no, když řeknu, no prostě šuká s Valorantem, takže to hezký barvičky, chápeš, prostě to vypadá jako parádně. Spíš jenom já, ona je v práci, říkala, že máš prý začít hrát LoLko. Robotek, ty vole, já jsem na LoLko starý, vole, kolik je tam čempů, vole, 3000 čempů tam je v LoLku. Kámo, to já než se naučím, vole, tak já už budu zrovna do rakve, vole. To jako hele, jako takhle LoLko, že téma je zkušenosti s LoLkem, jo? Nainstaloval jsem LoLko, hrál jsem dvakrát proti botům, s těma, jak hrajete jakoby na straně hráči proti botům, jenom jsem to chtěl vyzkoušet, jak se to hraje. Koupil jsem si 40 čempů a už jsem to nezapl. Takže tak. Každopádně Robota, klidně pojď na Discord. Myslíteš. Pak se všichni potom na Discordu budeme mluvit samozřejmě do hry. Zdravím tě, Pepičku. Čau. To si tě budu muset dát na hlas. Hráči. Čekaj potichu. Jako kamarád má dost mi streamuje, že šuká s Valorantem. Já se mi to zvuká líbí celkem dost. Pár bugů, je tam raketa bugů. Hele, já mám problém teďka, jako vůbec ten recall, vůbec jako teďka ty zbraní si střílej jako to. Jedinám, co výhodu je, jestli umíš hrát jako Deagle a tyhle ty věci, tak Prvě. Prostě... Čau. Tak první kulka vždycky letí tam, kam má. To jako to. Ten Deagle je mega OP, yes. Je nás 6. Pojďte čete, nestýte se, pojďte si sama zahrát. Robote, ty to taky to, startuj. Jo, asi začnu tím, že to nejdřív stáhnu. A nebojte se, robot má NASA internet, jo? Ten to bude mít jak se toho. Asi něco jako když mi řekl, tak co dáme CS2 a to 15 minut předtím z toho volno. Jo, 15 minut přestřímáme, ok, to teda stáhnu. Každopádně ještě dodatečně všechno nejlepší, kámo. Díky moc. To dostal od 3 takyně, ponožky a spodňáry. Ty krásu, celá se mě vyhýčkala, dala mé holící strojek, protože bych se mohl víc upravovat. A ty 3 chlupy, jo, na bradě, nebo? No, asi tak. Nějaký powerbanky, oblečení, něco takového, jako sám je to připravil hezký. Powerbanka by si byl pořád s ním v kontaktu. No tak jako stěžuje si, že ji neodepisu, tak zkoušel jsem to na baterku, to když už mi to asi neprojde. Teď musíš na signál, tak ti to dá do patohu anténu, nebo... Já včera jsme hráli ten texaský masakr a fakt mě to baví, baví mě to strašně moc. Jo, a jak já uvidím, to pak třeba taky koupím. Nice. Můžeme hrát 3 killerže, takže to je jako fakt jako i to hustý. CSko má update 3.5, to tak jsem psal, ne? Jo. Dneska byl nějaký update, včera byl nějaký update, jako, ale čete, za 2 týdny vyšlo asi tyho 8 updateů, to jako normálně do goučka nevyšlo ani za 8 let, tyho, jako upřímně, co si budem. Jo, to je pravda, no, oni vlastně dělali update, když tam předávali, že byl major, předávali samolepky, anebo vlastně, že dávali operaci, jinak update nedělali. Knihovně, ale asi to stáhlý nemám, ne? Já zkusím ještě rozhodit nějaký sítě, ať nás jde co nejvíc. Každopádně, že to nebojte se, jo, teď nás je třeba málo, ale později, až třeba budeme hrát hodinku, prostě něco tom, tak jako přijdou další. Marčák ještě říkal, že přijde. Každopádně, hele to, nemusíte to, jako, jestli to je, co se tady, teďka jsem na Discordu k ní, jako můžeme pokecat, jako, nemusíte se to. Ahoj, Kopo. No, tak oni ty kachny mají jenom 500 mega, jo, tak to je v pohodě, to už to mám stáhli. Co to vlastně na to klikal, už mi to napsala ten, kontrola svobodu. No právě taky, teďka já jsem koukal a už to mám stáhli. Není co, já myslím, a hodně štěstíčka na streamu, tebe taky, Terko. Někdy musíme zahrát CSko, musíš mi to ukázat, jak se to hraje. Za jak to začínáme? Plus minus 5 minut, něco takovýho. Okay. Ty vole, mě píšou dva lidi, ať jdu hrát a já to nestíhám s tím gusem. No hele, jestli chceš to, já to chápu, jestli chceš hrát LoLko nebo ten. Tak úplně v klidu. Budeš hrát se mnou, kámo. Jak jsi skončil? Proto jsem přišel, tak jsem se bál, jestli jako... 5 minut, tak jsem u vás, paradička. Veru, jestli máš někoho ještě u vás na Discordu, tak lidi to.
Klidně to. Čte, tady máte koda a pojďte si s námi zahrát, hele. Je to open for everyone. Kafe je moc silný, jako upřímně je to... Alexandra, dotaz. Takže vím, na co se zeptáš. No, možná víš, no. Detroit? Ano, správná odpověď. No, jelikož jsme dali anketu a jako lidi co řekli, že by to chtěl vidět, no tak to dáme, no. Dáme to... Kuchte, no. Yes. Hello there. Tak. Takže paní, doufám, že zvuky v kachnách budou v pohodě všechno. Je to nějaký special nastavení, co člověk by měl si jako nastavit? No, máš tam post FX, musíš tam ještě filtry, musíš tam jako ten performance, napsat konzoli, FPSka, je to strašně to, strašně náročná hra. Nedělám si srandu, nic tam musím dělat. Já jsem si teď koupil Mafia 2 s definitivní edicí a datečkama, nice. To bychom nějaký chatem mohli, dlouho jsme nehráli Mafii, tak bychom mohli zahrát zase Mafii, jo. Prej vyšle nějaký ty, že prej GTA 6 prej bude stát, já nevím kolik. Jo, no. To je asi dobrý fake, že si to někdo takhle hezky. No jakože bude stát raketu, jakože to, euro? Jo, nebo? Že bude stát asi třeba půl klacku prej. Kolik je třeba půl klacku na eura? Ty vole, tu máš 100 euro, 120? Máš kolik, to máš 1200? 100 euro máš, ne, máš 2400. No, máš tak nějakých, tak dejme to 150? 150, 150, no. Hmm. To že... nikdo za to nedává, to je strašný. Ale myslím, že to padá, no. Ale musíš to brát pozitivně, tu hru budeš mít zase na 10 let, možná 15 let. Tak to bylo. Jako, hele, takhle čete, kdyby tam byli jakoby v ceně, že máte všechny DLCčka, co vyjdou, tak je to dobrý deal. A co to je co za to? To je kolik vidět, viděl jsem ho, jak dělá světla. GTA 6 má stát 150 a zavírat se 50 giga, ty kokot, no. Jako, jenomže, jako, čete upřímně, jo, to, jako, kolik lidí rozjede GTAčko na nějaký, dejme tomu, hratelný, jako, FPSka, aby to, jako, stalo za to, upřímně. To, jako, fakt, jako, budu muset mít tři počítače spojený, jo, aby, a... Si můžu změnit barvu. O, tady máš skřínku. Tak. Jo. Tak, že tady dáme ještě pár minutek, až přijde Veru a rozjedem bomby. Každopádně tady máte kodíka, jak se mám jinak, Tony? Tady máte kodíka a když se to, můj PC ani nemá tolik místa. Dá se tady nějak změnit barva tohohle šáši? Já, dá, ale nesmí být zabraná, myslím, že. Já jich zabral černou už. To bych si vzal taky a pak je sekundárně růžová, no. Že bys si vzal černou, ne? To máš taky rád, no. No kdo nemá rád černou, prosím tě. Man když řekneš ne, tak máš problém, no. Jsem teď stával, kámo mi povídej, já jsem s babou ležel v posteli. Tu měli jsme na film podfukáři. A jako, když to řeknu, pět minut před zapnutí streamem jsem při streamu. Jsem jako vylez ze sprchy, no, takže taky jsem busy, jak se říká. No, ale máme dobrý stát, je nás 8, ještě Veru přijde určitě, takže to bude parádička. Každopádně my se robote potom buďteme na Discordu, tak si zkontroluji, jestli máš jako, aby ti šlo mluvit do hry přímo. Jo, já to tady jsem se teď mutnul ve hře, protože jak jsem mluvil dvojtě ve hře i na Discordu, jak jsem tě slyšel dvakrát, jak jsem se teď mutnul. Já vím, že tady je hodně rolí, že v Amongu tolik toho nebylo. No hele, dáme čte začátku nějaký jednodušší role, aby prostě se nebyli ještě řeknu zmatení a tohle z toho. Takže to je to svák Among Us, jakoby. Je to úplně stejně, děláš tam úkoly, musíš, pak tam hlasuješ, musíš zjistit, kdo koho zabil a tak. Tohle ta jednoduchá věc, to je něco jako, to je pro mě, no, já jsem tak jako jednoduchý člověk, ale pak když tam přijde něco, že někdo někoho sežere a vůbec nevím, kdo to je, nebo co no, to je, co to dělá. To je právě tady a to taky jako ne to, buškudum. To tady děláte role, ta speciální. Ahoj Delfine, čau.
Tak Kalix musí být výjimečný, ten si musí koupit hned nějaký hezký setík. Ne, tenhle ten skin je, to je edice. Já jsem podpořil tuhle tu hru, víš? To už neseženeš. To má jenom 471 lidí na světě. Koupím od Kalixa účet. To už, já musím vždycky nějaký speciální, chápeš? Já prodávám CSko za 1000 euro a ty budeš prodávat Guzdak za 1000 euro. Ráno jsem dal 4-genový chase proti Baby Veskrovi, nice kámo, na dvou paletách. Takzvaný Infinity Loop, nice. Tak mě označil za cheatera, kekve, chudák. Nechtěl dostat stun a zároveň mě chtěl chytit chapadlem. No, jako jasně no. Prostě hele, to je to samé jako Hunterska, když tě honí a furt napřehuje a nemůže tě chytit, tak prostě to musíš dělat ruční cestou, že jo. Ale Krovíku, chceš si tam zahrát? Když tak čete, tady máte ten, tady máte koda a pojďte si to. Nevíš? Bože. No je 9. Jdeš na povědu 50 na 50 nebo přítele na telefonu. Když tak o příští hry, jasný. Husy. Bych si vybral asi na povědu publika. Nechci mu začít první. Ahoj Veru. 10 nám se už. Jako hustý, máš hustý outfit, ty ocením. Děkuji. Ahoj Hitky, jdeš sama hrát? Máš rýmu? Takže s ním jako debel, no vidíš to, já nemám rýmu a s ním taky jako debel, tak buď klidu. To jsem si všiml, to je zpravda, že teď. Ale k ní to stáhní, má to asi 500 mega, je to na tobě, jestli si chceš zahrát. Každopádně, že to je nás 10 na začátku, což je fakt dobrý, jo. Pak jenom řekni někdy to, ať si to zase odmutnu, nebo mutnu se tady a odmutnu se ve hře. Že tady dáme ještě tak dvě minutečky, budu koukat a zkusím to nakoukat. Jako tady nemáš co nakoukat, tady vesně z toho, že jo, to je prostě ten. To je prostě inkognito zabiják. Je to taky více zabijáku nebo jeden? Budou dva a plus jeden neutral. Když nás dostal. Neutral? A neutral dělá co, ten jako. No, ten může, když to řeknu, hrát sám na sebe, nebo ten nepotřebuješ ko nakoukat, buď jo, zabijet, nebo bude zabít, jestli ses. Kill or be killed. Jestli jsi chytám na poprvé roli, kterou absolutně pochopím, tak umřu asi. Co je Dodo, když to tam teda máš rozkliknutý? Dodo je ten, který se musí nechat vyhodit. Mňauko. Tento máš, ahoj, čau. Čau. Čauko. Ahoj, čo, čau. Takže prostě ty seš v té hře úplně takový, ty seš takový ten sráč, když to řeknu. Ty seš Dodo, tak musíš... Pane Kalix. Ano, slečno Veru. Mega dobrý KFCčko. Jo, jako závidím, ani mi to nemůžu. Tady Kalix žere s mlíko s lupinkama, jak je žebrák. Jinak ty za toho dodat, tam to máš napsaný, ty se musíš jakoby nechat vyhutit, ty třeba uvidíš, hele, zjednoduchý, ty třeba vidíš mrtvolu a ty právě stojíš u té mrtvoly a chceš, aby tě prostě jakoby pak označili, že jakoby ty seš ten killer, i když tak ho nezabil. Tak chceš poslat jedno a... paštou? Když mi to přijde, tak z toho bude plísňovej ten, ty Osejra, normálně, jako to. Ale pokud to vůbec přijde, jako. No, to je další věc, a jako tady v Rusku, to jako, to je katastrofa, ta pošta. Kdy hra končí? Tak... Dvakrát i mě, prosím. Dobře. Jo, jak končí ta hra, nebo jak to myslíš? No jako kdy vlastně jako když nevím, o co se bavíte. Až budou všichni mrtví. Okay, tečko. A nebo se udělají úkoly. A nebo pokud se vyhodí Dodo. A nebo pokud se žere pelikán všechny, pokud to máš nastavený, což nevím. Tak, ale když dám na číst... To nemáš nastavený, ty role, šéf. No, vydrž. Už to mám. Happy? Šikovnej. Čas hlasování 300... Já doufám, že to mám dobře nastavený. Hele, čte, když jak bude ta první... Jo, máš. Mám to dobře, jo? Když tak ta první hra ano. Bude... Ano. Takže postartujem, či? Jo, vteřinku. Když tak ta první hra bude taková cvičná, jo, kdyby tam byl nějaký problém s časem nebo něco, tak toto, hele, z kroblíka dám pryč, protože to je úplně k hovnu a... Jo, to je true. Hele, nechceš spíš zapnout pelikána?
Jestli to spustíte a já se nebudu tam hýbat, tak tady resím tady, tři, tady jde o to, že hodně lidí, ahoj, bude dneska Texas, Kumarku, zdravím tě, dneska nebude Texas, dneska bude u Kachny, možná potom dáme později. Detektiv, ornitolog, omstitel. Ornitolog. Osobnost, a to ještě s kontrolou, inženýra dám pryč. Zapni pelikána spíš, ne? Jo, vydrž. Takže seriový vrah nechám, hodně jaká dám zatím pryč, dáme teroristu, dáme vtipálka, ustřelovače špiona. Tady jde o to, že dneska, jakoby teďka hraje strašně moc jako nových lidí, co to ještě nezná, takže já tam nechci dávat teďka jakože těžký jakoby profese, protože ty lidi nebudou vědět, co s tím má dělat. Víš, velikán je moc OP. Jinak na vrah ochránce Rusa, pryč, umlčovač. Každopádně nebojte se, pokud neuděláte nějaký úkol nebo to, tak jako buďte úplně v klidu, hele, jde o to, aby byla zábava to. Každopádně, co dělá ten pelikán? Vyhrajte jako poslední především, to pelikán je lehký. Živou hráči, ale nezemře, pokud není sváno setkání. No to je lehký, pelikán, ale... Pelikán papá ty lidi. Každopádně nechám to. Tak. Další věc, koukneme se, jak to bude s killerama a to. Čau, cookies. Dobrý den! Ahoj, čau. Každopádně Kachna vize dáme vysokou, aby byla ta. A ještě z času... Nenastavuju ty, jo. Killery tady. Každopádně killery, jelikož nás je 11, tak dáme jenom dva killery a dáme maximální počet neutrálních rolí, dáme dva zatím. Však můžeme opnit. Mm-hmm. Že to je poslední šance, ty hraješ Texas? No jasně, Grovíku, včera jsem to hrál poprvé, je to strašná pecka, bojí mě to. Tak. Furt si myslí, že to zdechne za chvíli. Tak. Prosím, všichni se mutněte na ten, všichni se mutněte na Discordu, co jste tady, a budeme hrát do hry, jo? Jak, co říkáš na ten Texas, furt si myslí, že to zdechne? Hele, jako takhle, z dlouhodobého hlediska to není udržitelný, jako na 100% to ztratí jako hráči, ale... Bude to jako zpátkem 13. jestli bych měl říct svůj názor, to jako zpátkem 13. Začátku byl hype, ale potom po čase to zdechne. Jestli souhlasím, tak. Počkej, počkej, to seš ty z Clashe? Je to tak. Normálně jakože... Kdybyste jako neměl tu Verunu, tak tu nejsem ani. Jsem jako poctěn, tyjo, taková legenda. Dámy a pánové, jako vy vidíte to normálně, ten svět je malý normálně. Takže páně, všichni tě zdravíme, tyjo, tak to je paráda. Kdože seš? No kuky, já jsem napaskal Lubou. Tak můj soupeř utekl. OK. Takže neudějte kluci v ostudu a holky, jasný? Nechovejte se jak křupaní, tak jdem na to. Tak, to platí na všechny. Chci poprosit, já streamuju, takže nechci abyste jako streamovali nebo tohleto. Protože, jakoby nekažme si to, v té hře nejde o nic, jo, takže jakoby nestream se nepůjte na tohleto, ať je prostě zábava, ať je fun. Takže každopádně, jdeme na to, let's go, a všichni se můžete na tom, na disu. Tak jo, ahoj, a jdeme na to, let's go. Jako not bad, tak za začátku tohle postava může být. Jinak čte, co se týče zvuku, tak, je to ještě začínku v pohodě, až bude potom první sezení, tak já se zeptám, jak je zvuk. Máme poštářek? Já jsem ještě nikdo nepotkal. Ahoj. Čau. Tak lepeme poštářek. Ahoj. Čau. Jinak ten gramofon,
Tak no. Je to úplně dolů a devětkrát. Devětkrát, děkuji, já jsem si říkal, že to bude úplně dolů. Jo, teď jsem to zkusila. Díky. Já. Tak co pak jsi viděl, Delfíne? Dva jsou mrtví, to byl nějaký tady special ten. Delfíne, halo, slyšíme se? Delfíne! On Delfín avkoval tam nahoře u studu. Delfín, ne, tam se hýbal a preto mu išel Tom. To byl červený. A zrazu tam report. Můžeš něco říct, než budem hlasovat? Normálně jsem fakt z prdele klikl, protože já jsem dělal task, ke mně nevím kdo šel, ale normálně tikal, takže tu máme teroristu. Ó, že bacha to. Vteřina dele a mám bombu, fakt takový kousíček. Každopádně... To znamená, že ten je zlej a pokud... Neslyšíme tě, Delfíne. Bombu. A tak potom střelá bombu, tak musíš, tak má 10 vteřin na to dát to nikomu jinému. Tam komu zůstane bomba po 10 vteřinách, umírá. Možná nemá nastavený ještě mikrofon, jakože přímo v týře, víš, že nejde do toho možná. No to by si mohl nastavit. Pokud si resetoval počít, pokud si dělal, pojď si tak. Každopádně je to první kolo, tak ne to nevíme do toho, tak dáváme skip. Právě, radši počkáme. Jinak čete... Tady se respawnu hned vedle bombera. Jinak čete, jak jde zvuk v týře, slyšíte všechno tohle slovo? Dáme pánové, víte, kdo sama hraje Cookie normálně z Clash of the Stars? Je crazy. A pojďte si s náma zahrát. Tak. Jo, skoče. Ty si víš, když já mám bombu. Tak Tyra měl bombu. Viděli jste ty Tyra byl ten, kdo to chtěl předat. Jo. Koukáš, Tyra byl to chtěl předat a nestihl. On musel dostat bombu, kluci, to ještě před tím prvním hlasováním. Nožičky! Právě, protože Tyra měl poslední bombu, Kuda. Než byl report, to jsem si že tíkání. A teďka víme, že to nestíh předat, to je udržujte distanci, jo, nechci dostat bombu od někoho, takže jako nepřiblížte se ke mně, jo. Jak zjistím, že... No, budeš tíkat, hele. Prostě ne... Budeš tíkat a budeš si tam ještě nápis, máš tolik času na to přidat bombu. Každopádně a pokud někdo předá bombu, to vždycky neznamená, že úkoly, hned, to podle času. Ať rychle vidíte úkoly a jdem na to. Jo, tak já pádím. Můžu ti věřit, Kukisi? Jo, v pohodě. Hele to. Tady mám task. Já jsem, když tak... Kukisi? Já jsem však osobnost, ať mi něco. Jo, takže když umřeš... Jo. Tak víme. To nebyl task. To byl zvoneček. Nevadí, aspoň udělal jako proti pigeonovi. Takže skip. Ale to, každopádně my jsme viděli, jak bouchl teďka někdo to, ale já si myslím, že měl bombu ještě z té hry předtím. Právě, Tyra. Pořád nevíme, kdo je ten padouch, takže skupujeme. Nevím. Delfín, že... slyšíš? Ano. Ne. Tak dáváme tyk. A ještě, tyká teďka někdo nebo ne? Jestli někdo tyká, tečka. Ne. Dobrý. Jdek. Jak se dělá ten task s těma sirkama? Musíš to... škrtnout tu část, která se škrtá, tou koncovkou, víš jak škrtáš sírky. To půjde, musíš mít ten. Musíš to trošku nastavit, protože nemůžeš přímo šipkou, ale trošku dál šipky, aby ta třetí část byla na tý, jak zapaluješ. Hoši, kdo mě votnu normálně. To chápeš. Já ne, já jsem skipoval. To až to zjistím, tak až budu killer, tak neprvním. Tak. Takže páně chat, pokud chcete s náma si zahrát, tak mě pojďte, šup. Ona hotová, naklepat znovu polštář, ježiš. Jak to se týče zvuku, hele, jak slyšíte to lobíčko, to není to všechno v pohodě? Palíme svíčku.
A? Že jsem jak něco buchlo. A tam nejdu. Kdyby to nebylo v podě, tak už jim napíše, ne? No, to nevíš. Ne, jakože jestli jde jako třeba hodně to slyšet nebo málo, víš, o to jenom se ptá, protože minule, když jsem si pošel záznam, tak to bylo docela potichý. Ono hodně lidí třeba poslouchá stream jenom jako kulisu, víš, že třeba hraju nějakou hru a poslouchají to jako kulisu. Musíme rychle, až uděláme ty úkoly, když máme to. Poctivá instalatorská práce. Já bych to neměl, když jsem tím učený, že jo. Ne, neříkej mi, že mám prut do prdele. Tak nesnáším. Pojď, baby. Nazdar. Ahoj. Taky rybaříš? Jo, ale já ten prut vždycky moc neumím, ale teď se mi to ale jo, akorát ten prut občas neumím, ale teď jsem to dal na poprvé neštěstí. Jo, já teďka se to nedá, jsem chytil prázdnej. No já nevím, co mám udělat. A budu mít na tady. Dělali jsme úkoly. A Kukis byl okay. Sokol, Sokol byl ten, terorista a Tyra šipa. Tyra ani nepoužila toho. Tyra se odcerala sama. Ne, mě postavili kolega. Protože jsem byl zabít stejnej cíl. Nevadí. Jaj. Jinak Tyra to bylo radši poprvé. Joj. Kuchto a Tyro, vy to hrajete poprvé, že jo, teďka. Co to říkáte jinak? Já taky. Bagas, líbíš vám to? Já nevím, jestli to slyšet, snad jo. Jo, když pojďka, když jsi slyšet. Zas vás slyšet. Každopádně, čete, tady máte ještě Koda, kdybyste se chtěli přidat. Potřebujeme ještě 4 lidi. Řekněte si, pojďte sama zahrát. Kozel, jdeme husy, šup. Yes, pojď kozlíku. Zapínám, jo, kozel zapíná. Ahoj krovíku, čau, dlouho jsme nehráli. Já se zatím teda jdu pro jídlo, než se kozel napojí. Jo, jasně. Ty máš cheaty. Kdo, to máš ten skin? Já to vím. No, ty jsi zaplatil cheaty. Jo. Tam to takách, ten plišákách není jenom zástěrka. Tady v menu mě slyšíte? Ano. Tak to je zvláštní, kdy tady v menu mě prste mikrofon slyšíte, ale ve hře ale mě prste mikrofon neslyšíte. Ale jsem tě u těch kamen, jak tam bouchl někdo, tak jsem tě tu chvilku slyšela. Ahoj, jo, já jsem používal chvilku mikrofon z sluchátka, ale... Hmm. Ale tady z toho mikrofonu... S tím má problém to nastavit, takže to no. Já tady z toho mikrofonu mě teď slyšíte tady v menu. Čau, kozel. Zkusím s někým potkat. Ahoj, Věrunko. Zkusíme si popovídat. Kalexi. Ahoj, Kalex. Prosím tebe, mám print stream USPčko. Koukal jsem, jsi legenda, jsem na tebe pyšnej. Víte, jo, sice jsem ho vyškemrala, ale mám ho. Ale nebudu se ptát, co jsi pro to musela udělat, jo? Vyhrát 2 hry ve Fortniteu. Jo, tak to je velká oběť. Ale za ten skin to stojí. Určitě no, jako... Jak pěkný. 2, no tak 3, ale 2 jsme dali si nevšt, jo. A kozla, 9, 3, kozla 3 more, ale dali jsme 2. Jo, asi očividně. Já mám kozla na 2% a furt žive. Jakoby... Mý mikrofon je trochu hlasitější, omlouvám se. Tak. No to nevadí, díky si moc. Jde. Vernu se neupravil, počkej, já ji upravím fasádu. Uvidíme, jestli mě ten mikrofon bude snímat ve hře, jestli ne, tak poletí. Zatím to je pohodička. Tam má pišťák jak svině. Haló! Nic, hele, každopádně to... Kdo to řek? Já mu dám flákanec. Jestli tady půjdeš,
Dostaneš plákanet, jasný? Nejdeš tady s náma? Ještě máme dvě místa, čete, máme čtyři místa, pojďte si tam zahrát. Takže paní, dejte... Jsou jenom dvě, šéfe. Je to tak? Jo, šéfe. Znáte moji ženu? Ne, já tohle nehraju, to je velká chyba. Kozlíku, počkej, ten tvůj outfit je hodně dobrý, kámo. Jo, tak počkej. Prašek ten ze Cypher Hillu. Aha. Jaká kopírka. Čau, dvojče. Ahoj. Všichni rady, jo, když tak. Ještě nám jeden delfín, když tak, jestli můžeš, tak nám dej ready a jdem na to. Rainbow se napojil, čau kámo, ahoj, ahoj. Mega moc lidí. No, asi hele, můžeš či, zvýšit role. Jo, čím asi sledí, tím je to lepší zábava, no. Mám rád, že se nás tady sešlo tolik. Kalik si zvýš počet killerů a těch neutrálů. Jo, dám tři killery, a maximální role dám taky tři teďka pro zatím. Zapni toho pelikána už, ať je prdel. No, jde o to, jestli ty nováčci s tím budou vědět, co s tím má dělat, víš? Tak víš co, třeba za mě Dodo je o hodně těžší než nějaký pelikán, víš co? Co Dodo, půjdeš prdvole, když hraješ s nima, tak je to easy. Jo, tak jsem třeba jednou vyhrál. Nice. Jednou? Čtyřikrát jsem vyhrál. Co se týče killerů, tak dáme kanibala, měňavec, profesionál, odstřelovač, vtipálek, terorista. Tak. Jo, počkej. Tak. Já jsem ho tam poslal. Zdravím tě, Rainbow, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Dáš ready a jde na to. Poslední čete po to místo, takže poslední bude mít to. To je dřív mele. Tak jdeme to, hodně štěstí všem. Na bombu! Tak to ještě na bombu! Já jsem dneska měl jenom pizzu pojebanou! Piču taky, ale pizzu taky. Plexitek, kdo má jaký žrádlo, jo? Jo. Ona mi ukazuje na webce KF-ko. To je týrání, tomu se říká týrání, jo. Já jsem vigilant. No, bacha na holuba. Já bych chtěl říct, že... No nic. A já jsem v prdeli. Ej, Kalix, pojď za mnou, prosím tě. Běž do pčíku, chtík. Ej, Kalix. No? Ej, já jsem imitátor a já jsem se zeptal Kuchtíka, co je za rolem, řekl prostě kanibala, chápeš? No, hele, pojď sem to má. On to ještě nezná, víš, on to hraje teďka poprý, takže jako musíme být, jak se říká to. Ale aspoň vím, od koho se držet dál, víš co? No, jasně, ale říkám, hned to neříkej na tý schůzi, prostě to. Oni se to totiž naučí, takže musíme být takový to, ne každý to jakoby hned koumí. Já mu to potom po konci hry vysvětlím. Jo, já to tak pak řeknu. Pekuješ. Byl ještě no, Tyro? Ty, prosím tě. Jo. On umřel. On přiběh a umřel. Ano, zabil jsem ho já jako vigilant, to je dobrý. Nevidím. No počkej, ale tak když jsi vigilant, tak to toho, tak jako... To by se tím měl vyhodit. Správně. Aha. Někdo se nám snažil schodit lustr. Nic, já dám ten, aha. Nic, já dám zvonek. Chcíplo. Ale mrtvola vedle toho. Ten umřel sám. Kalix, holub, reset, rychle, šup. Tak to bylo. Hej, vy jste... Hej. Tak, tady jde lidičky právě... Já jsem byla teda jenom u toho jednoho a kdo vím, že tam byl, tak byla Verča, která tam řvala a byli tam asi další tři lidi a tím končím. Já tak, to zabil Kozel. Ano, já jsem ho zabil jako vigilant. No a to je právě, no, proč já nám a nelíbil se mi. Já... Ku
Lukis takový hodnej kluk, takovej tyjo, super ten. Každopádně to. Minule mi naštval Tomas za to. Každopádně bohužel nešlo nic. Takovýhle role, který jsou, když to řeknu, který jsou jakože... který musíte mít, když to řeknu nějakou tu, protože jako když jste vigilant, tak vyhráte sami za sebe a jako když takhle jako někoho zabiješ a hnedka řekneš, kde seš ten? Takže se moc to potíš. Je to fotbalná. Máme tu vtipálka. O to ne právě, třeba proti se vrhá třeba ne a prostě je to o tom. Tak. Třeba kluk je schudák, no a tak mu to vrátí. Každopádně je to, kozle, budu ti vodit, no pravdě. Jde. Já jsem taky vždycky takhle zabil Anatána. Uděj Uvu, si jde. Ne. Jo. Ne. Už jen jedno místo. Jo. Vy z toho nebojí? Však on může zabít dalšího. Nemůžu, může jenom jednou za celou hru. Má jeden kouk. Kurá kukis, no. Jen takhle za začátku. Se s tím pak napadit, okej, nice. Jo, to ani my jsme společně nehráli žádnou hru, tyjo, to bude mít radost, to. Někdo schodí lustr? Jí? Ty pičo, jaký líbí věc tady? Mám podezření, kdo to je a... Jakože zrovna jsem chtěl jít po ten lustr! Zrovna jsem po něj chtěl jít. Tom dali skonek a jsem to možná spadlo, hala, Tomovi. Asi jo, no. On se napojí další hru. Nic, já jdu na ten, zahlásit, že je mrtvola a... Ahoj. Čau, robote. Čau. Když mě zabíjí, ne? Čte, jak to, že nemůžu to zazvonit? Protože jsem ten? Pamác, jen to zavřený, pamác! No našel som v tej miestnosti, kde to horí, ale mi nesedel, lebo videl som tam toho delfína, tak to môžu iba raz zabiť. No ty koko, takový masakr tady. Kde ze si mne videl? Teba som myslím, že videl v tej miestnosti úplne vľavo hore. Tak to je nesmysl, ja som bol zavrený s kozlem v kuchyni. Já jsem byl... Ano, jo, to potvrdím. My jsme byli v kuchyni. Já upřímně nevím, takže já budu skipovat. Já jsem tam být nemohl. Takže má pět zabijáků. Ale tři. Že z těba jsem viděl a potom se to zatvrdil. Možná ty tři zabijáci, že to je hodně, no. Že to tady kraje, jak toto. Jo, to jsem tam byl, ale to tam... To jsem no zrazu. To jsem tam běžel s kozlem. Kozlem bylo do kuchyne. Kozel bylo to už. Já dám skip, nevím to. Ano, souhlasím s to. Ale se tam nevím. Nebrou chuť viru. Já jsem se vyšel skrývat tam hore na balkon a zrazu, jak jsem vyšel, ale tam byla mrtvola. Nahoře jsem nebyl. Řepadně, čet, pokud si chcete s náma zahrát, tak tady potom kód, jo, na další hru. Veď tam to bylo. Mělo by to spadlo, takže budou asi dvě místa, takže pokud chcete, tak se k něj krám napojte. Ahoj. Zase lustr. Tady je nějaký profesionální schazovač lustru normálně. Bych chtěl svalit. Ale proč to furt padá? No to dělá někdo, tady je nějaký profesionální schazovač lustru.
Já čete potřebuju k nějaký... Já potřebuji jít k nějaký mrtvole a prostě dělat, že se mi zaklop. To by mě vyvotil. Bublinky. Já jsem nenašel ani do mrtvolu. No chance. Proč teda bych řekl, kde jsem byl, ale byl jsem na nějakým zrovna se otevřel někde dveře. No a ty jsi zahlásil ten, takže jakoby ty jsi našel mrtvolu. Takže no, to... No jasně, to jsem pochopil, že jsem našel mrtvolu, ale nevím, jak mám poslat situaci, kde jsem byl, počkej map. Našel jsem, no, v dying roomě. Zrovna otevřeli dveře. Byl někdo okolo? Halo, o, už můžu. Nemá někdo. To je kde, ta roomka, jsi říkal? Vyšel z kitcheny do dying roomy, otevřel dveře, já jsem šel nahoru, měl jsem tam misi s tou svíčkou či co. A tam tu čla... Čel, nevím. Normálně já to? Delfín. Ty mám tu chau. Delfín. Jako... Ty dva o tam tu čla. Já jsem tam šla asi s dalšíma teďka 10 lidma. Dobře, bylo nás jsme, pět. Jsme ve třech, jsme ve třech dolů. Od knihovny dolů jsme šli ve třech a... Přidal se k nám Delfín, ty... Tak jsem tam přišel. No já dám si kutky na tušení. Ale odkud přišel Delfín? Delfín přišel od kuchyně. Ten příběh od kuchyně. Andy, děkuji ti moc za follow, vítej mezi náma. Pokud máš chuť s náma zahrat, tak mě pojď, tady máš koda. A klidně se potom napojit další hru. Máme, myslím, že dvě místa. To moje to spadlo. Takže ještě jenom moc děkuju kam. Koho teda? Nevím, nevím, já pořád nevím, takže já dám skip. No, GG, protože je double kill. Jsme mrtví, no, teď nás by to vykosili, jsme ještě nikoho nevyvotili. To je extra. No, hodně nových lidí je, víš, takže jakoby to... Tak. Ahoj Andy, čau. Ten lustr je nebezpečný, na to bachal. Čiže já potřebuji nějakou mrtvolu, abych jakoby nafikoval to. Perfektní ten. Jak se mám, hele, jsem docela, jak se říká, busy a jako to jako unavení, ale pohodička. To nějak bude snímat za mikrofonu z nějakého důvodu. Koho? To zatím, nějak jako to chápu i nechápu, ale tak jako, teď asi u toho nebyl jako černej, no. Cože? Lustro je prostě mrtvá. Takže myslíš Kalix, jo? Kalixy? Tak ty zprávy u toho možná byl, to je právě ta věc. Já jsem žádnou mrtvolu neviděl. My tě potkali, když jsme šli dolů. Jakoby hrajeme ve čtyřech, protože ten jeden to podpojím, takže stačí dát double kill, no. Tak někoho vyvotit musíme, ne? A double kill jim stačí. Mně se jakoby nelíbí Kalix, no. Nějak moc vždycky blízko všeho. To jsem zrovna nepotkal, ne? Potkal tebe, no. Já když se jsme ho potkali, jsme šli dolů, já ho tam viděl přes světlo, že se okolo mě mihnul. Jsme potkali Delfína a toho zeleného jsme potkali v kuchyni. Je? A ty běželi dolů, oba dva. Naspavnu, jsme se. Kalixa jsem teďka potkal, jsem běžel za tebou. Jsem běžel za tebou a dole, jak byly vyplý světla, tak on se přes ně mihnul. No ale Delfín přes nás běžel dolů. To jsem neviděl, to bych kecal.
stáli jsme spolu v kuchyni a proběh kolem nás delfín dolů do jídelny a my jsme běželi na dvoří a pak přes ty chodby a tam jsme potkali zelenýho. Že by to mohl být delfín, protože běžel dolů. Ta mrtvá byla dole. Nevím, kde byl Kalix, no ale... Ten byl taky dole, jak jsme běželi dolů, jak jsme běželi spolu dolů, tak tam jsem ho potkal přes světla, tak to nevím jako, to je jediné, co si tak pamatuju. Já chtěl minulé kolo strašně oddalovat ten typ, že se mi nějak nezdá. To vypadí vlastně v podstatě tím ne. Jo, hraje takový jako, no, takovou mangy, no. Bacha, bacha, ale Kalix může být klidný i Dodo. To je pravda. On to může jenom tak hrát, aby to vypadalo, že je kladá. Já nic nehraju. Já jsem žádnou mrtvolu neviděl, říkám, já jsem žádnou, jestli mě robot někde vidět, tak to nevím. To by řekl i vrah, ale dobře. Tak ho hodíme do finále, bude. Jo, takhle. Závěnice, my jsme nevinní. Jako, ty říkáš delfín, já říkám, že u toho mohl být i Kalix, zelený nevím. No a on běžel dolů přes nás, to mi mrtvola hned. Když jsem se pak vracel, no, tak tam byla mrtvola. Já jsem běžel k tomu, jak tam ladíte tu... Každopádně, hele, už musíme votit, já skipuju, protože nevím, prostě nikoho jsem nevěděl, takže já dám skip a... Já jdem do fina, protože tam běžela ta mrtvá jako co by s kamenem dohodil, asi 5 metrů od tebe. Smrdí to. To. To nevyhrajeme. No, držte si rozestupy a bude dobrý. Skoro mi to vyšlo. A potřebuji vyhozený. A se potřebuji někam schovat. Haha, lustr nevyšel. Já jsem moc dobrý na lustr. Já zkusím je takový ten. Škoda, že mi nevyšel ten lustr. Škoda, že mi to nevyšel ten lustr, tyjo. Tak tam nejdu tam někdo udělat, do toho kouře nejdu ani za hovno. Yes! Slow! No, cookies to fakt byl. A co si děláš, prdě? Yeah. Hele, to, já jsem Bůh to vědět, že ty jsi kanibál od začátku. Ale jsi Defi směl, dobře, že jsi to byl Delfín. Bůh to, já jsem viděl od začátku, že jsi kanibál, protože mi to řekl... Já už věděl, že to byl ty. Mně to řekl Tom na začátku, že ty jsi mu řekl, že jsi kanibál. Ty musíš jakoby... Ty když seš killer, kuch toho, tak já jsem třeba nějaký pitch, že to vůbec jsem dával jenom space a někomu jsem dával nějakou infekci. Ty když nakýkáš všechny, tak ty jsi to mohl vyhrát, robote, ty jakoby to můžeš vyhrát, nevadí, učíme se to. Každopádně kuch toho, ty když seš killer, nebo jakákoliv postava, tak nikomu to neříkej, musíš to nechat sám pro sebe, víš co? Když seš killer, tak to máš červeně napsaný. Jo, a nesmíš to nikomu... A když nevíš, co jsi za roli... Já jsem měl od prvního kola, že ty seš ten kanibal, protože to mi řekl, že ty seš, že jsi mu řekl, že seš kanibal, to nesmíš nikomu říkat, že seš killer, nikomu. A nevěř to? Já jsem to řekl tak potichu. Meru, mají 700. Nevadí. Já jsem právě nechtěl zkazit hru a nechtěl jsem hnedka říct, jo, ty jsi killer a jako nemám k tomu důkaz, chápeš, takže toto. Já jsem to dal až dokonce, ale pěkný, jo, jdeme dál. Říkám, určitě se to, je vás tady hromadu mluvíš, tak příště. Já jsem zabil jenom jednoho týpka. Vyhrát všechny tam zabíjel. Kuchta. Kuky s svým blbým lustrem. Každopádně, robota, já jsem byl Dodo a to je, že já se musím nechat vyvodit. To bylo dávně v podstavu toho lustru, kámo. Já se musím nechat jakoby robota vyvodit, no přesně tak, a jako skoro mi to vyšlo. Tak nic, hele, jedeme dál, čte. Každopádně, Tony seš tu, aho, nazdar Tony, ty vole, legenda. Jdeme to. Cíde, díky moc kamu za follow. Ahoj, ahoj, jak se máme, tak pokračujem, tak. Tam followa lívnu, ne, víš co? Jo, máš štěstí. Hezky sbírej bodíky.
Každopádně, že tady byste si chtěli zahrát, tak tady máte ten, tady máte kód a další hru se k nám napojte. Ahoj. Ostříháme krásný keřík. Ona teďka strašně nových jako lidí, co se to právě učí, ale nevadí, jde o to zábavu, aspoň příště to budeme vidět. Ahoj kluky si, ahoj Veru. Dávám mapa vůbec. To jsem vytočila. Ty takhle štěkáš. Prášit, ne, já práším bol. Pomoc. Co tu děláš? Já čistím, čistím lepku. A jo, dobrý, dobrý. Našel jsem mrtvolu v kyčni. Viděl jsi někoho poblíž, nebo něco podezřelého? Nikoliv. Žádný ninjové, žádný kolo. Kvěni, to je tam jak, se, jak jsem dělal ten, zapaloval ten oheň, ne? Sirky. Tam byl bílej naposledy, když jsem odcházel, poslední. Tam máš ikonku mapy, no, takže jakoby... Já jsem to vypadřil. Ale když koukneš na mapu, tak víš, kde jsi byl a musíš kouknout na mapu celkově a vidíš všechny. I tam máš tásky. Je! Já jsem se ho nevoutla. Sama sebe? Self report. Já to mám! Tak víme, kdo to je, je to Vrnka. Čím je volný Vrnku, Dáváme skip, protože nevíme, co to je. Až jde pryč, kurana. Dejte jí pryč, ostraňte jí. Počkej, chat, někdo klip, prosím. Já jsem si nevoutil, jo, když tak, jo, až to. Já taky ne, já jsem dával skip. Já jsem... Kámo, já jsem dával skip. Jsi strašný to. Okej, tady nějaký úkol. Tady mám nějaký úkol, čet. Knižka. Kreju ti, jo? Kdo vás kluci, dobrý, nice. Jdek, dobrý. Job. A klepeme poštář. Chudák Veru, tyjo. My máme, co to máme, hrabičky? Ne. Doufám, že mám na odsvět. No krojíku, to teda... Kuchto, to už je druhý report, jako co reportíš k tomu. Jako začíná mi to být jako trochu podezřelé, jo. Ale já jsem za sebou lidi, já jsem musel. No, tak to je byla, počkej, jak já budu mluvit, když on nemluví. Byli jsme spolu, s kluky jsem, ve třech jsme běželi ze světého dolu a mrtvola byla u stále na... Když spadá lustra, tak tam byla mrtvola. A byl tam mrtvej ten... Krojík. Mrtvej Krojvik. Jo, přesně tak, to tam byl. John Wick. Kuchto, jestli bude ještě do třetice, budeš reportovat další mrtvolu, tak už jsi jasný, kámo. Vem ti ještě jednu jsem cíl, jo? Nemoči, teď jsem byl reálně s třeba dvouma lidma. No, jako jo, byl se mnou, jak se jsi tam taky viděl právě v světě. Takže komplice, dobře, píšu si. Ale dávám skip, nevím prostě, nemám tucha. Tak tím skipujeme, no. Máme tím dost času. Najdu ještě jednu. Jinak dělejte ty úkoly, jo? Co nejrychleji se snažíte dělat úkoly, až to vyhrám. Já dělám, já jsem právě byl na cestě za úkolem. Když tam mrtvola. Já taky, no. Počkat, za mě někdo voutil, kdo mě voutil, halo. Jsem ty hráby pojebaný udělat.
Třeba někomu věřit, aby jako to. Máme otisk a nahoře máme ten. Co pak tady ty děláš? Ne, dobrý čas. Ještě ano, uděláme jiný úkol. Jdete pak milence, ok, beru. Takže jsem viděl, jak tam právě přede mnou takhle zabíjí. Tak toho Vojtka zabíjel Pepík, takže jsem ho jako šerif musel zabít. A jelikož Rambové, ty jsi zabil jako šerif a nezemřel, to znamená, že ten Pepík byl na 100% killer. No já jsem ho viděl právě, já jsem právě viděl, nice, jak zabíjí. Jestli můžu říct, tak Pík mi právě že nějakou dobu chtěl jako chvilku i naháněl, nakonec to vzdál, ještě dobrý, takže pak ještě je taková role, já, že je odstřelováč, bývá. A právě že díky to zabil, protože Pepík byl teďka u mě podečel, tak je mrtvej, takže dobrý. Když řekneš svoji roli tady, jo, tak on tě může odstřelit. Kdyby tam odstřelováč teďka a ty řekneš jakoby, že ty jsi jakoby šerif, tak by tě teďka mohl k něj zabít. Tak já právě vím. Tak by právě mohla tebe zamířit. Ale tím, že jsi zabil Pepíka a žiješ furt, tak to znamená, že Pepík byl opravdu killer, no, to je paráda. Kalix, já jsem ho viděl, jak právě zabil, takže já jsem ho viděl, že to bude bojovat. Nemůže být ale mohl být prostě i zlej. Zákony fungují rychle, jak v České republice. Ale vypadá to, že jsem ho viděl zabijet, takže byl zlej. Takže... Paráda, takže dáváme skip item. Není co řešit, skipem, skipujem. Takže jsem to počnul, no. Takže to rychle u koliborci, jo? Ať to máme rychle hotový. A borkyně. Kdo zase voutil Kalixe, ty vole? To víš to. Kalixi, co jsi udělal? Už to už je takový osud. To fanoušci na streamu vidíš, udávají, klasy. Nepřejít s ním toho. Tohle jsem kezky, nesí tady. Koukneme na mapu. Žeru nahoru. Už mám jenom pár úkolů, takže vyčistíme fontánu. Kolik? Ano? Jdu provokovat pod lustr. No to nedělej, vole, to je smrtelnostná pastu. Máme koupelnu. Tady máme zrcadlo. Takže já mám vlastně už jeden do úkoly. Já to proběhnu spodem. Rambové, ne, nechoď za mnou. Nechoď za mnou, pomoc! Kryte mě někdo, musím tady čistit koberec, kryte mě, operace kryte klikseu. To nezní jako, že byš tam. Já jdu dělat polštář, že mi ne, tady je obraz, zkrát obraz. Ale kryju tě, vidím tě. Dobře, díky. BAF! Lek. Ale čau! Co mě komu můžu věřit? Bacha ten lustr, jo? Ten lustr je fakt nebezpečný. To by byl multikill tady věřit. Jako. Takže mi bylo 9 spadlo na killera. Dělejte to co jo, ať to máme rychle hotový. Pídek, ty mi něco můžu říct. Pojďme, jdeme rychle. Kuky, kuky. Teďka se na úk. To řekla, tak já jsem si říkal, odkud dva. Nice, udělali jsme to na úkoly, paráda. Vy jste hrozný hovada. Venko, tak ty vole, teďko, a dej mi stas, ty vole. A já jsem byla zrovna holub. Takže dobrý. Nice. Ale jich jo. Můžeš si za to sama, Benko. Ale já jsem myslela, že jsem na druhé ploše. A hru, já jsem klikla na zem. Co byl ten? Byl party, ty. No, byl zabiják, byl. Každopádně lidičky, jo, přidávám zabiják. Další roli. Přidávám další roli, jmenuje se to Milenec a vy vlastně, vy jste dva. Jej. Budete mít fialový, jakoby fialový nick. A pokud jeden umře, tak umře i druhý, takže nemusíte jakoby chodit spolu a dávat na sebe. Jo bacha, jeden z milenců může být vrah. Můžete být jako milenci, můžete být jako killeři a musíte spolupracovat třeba ten druhý milenec, který není killer, tak může spolupracovat s killerem, aby to jakoby do vyhráli. Pepíku, ty co to bylo? Já jsem tě prostě před mnou zabil. Já jsem se ještě, že tam stojíš. Když tak čete, máme ještě dvě místa, takže když tak další. Pepíku, dej! Se k ní napojte, jo. Jo. A kuchtík. Já mám otázku, já jsem byl pelikan, absolutně nevím, co jsem jako měl dělat. No ty žereš lidi. Musíš papat. Ty je slyšíš. Jakože... Bdičku je slyšíš. Jo. A pak když ale když tě zabijou, tak
Jo, tak ale když tě zabijou, tak je porodíš zpátky. Tak se reinkarnujou. Takhle zjistil jsem, kdy... A ty ho sníš jakoby úplně celýho, takže někdo nenajde mrtvolu a prostě zmizí celý. Jo, já jsem počkal takto prvního, co jsem, já jsem někoho snědl, že jo, na žabu. A reportuje to i Kanadu, když ho sníš. A hele to... Snědl si mě, a hned se to nahlásilo, kdy mi to hned zabilo. Takže to, a čemu je vůbec ten... Já jsem nestihl nikomu říct, že jsem byl Kanadan. A to je hodná profese nebo špatná profese ten? Špatná, ale on jakoby hraje sám na sebe jako sokol. Prostě jo, ty musíš hrát jako sám na sebe. Ok, tak dávám ready, let's go, jdem na to. Jsou profese, počkat, já jsem ten. Co? Půjdeš zase někdy do Clash of the Stars, nebo? No? Ale uvidíme. Prozrat teď nic nebudu. A teďko je to celkem trash, co jsem koukal. Znači to je hra samo Cookies, legenda z Clash of the Stars, jo? Takže velká podsta. Nějaký nožky dáme. Vada zrcadlo. Jako nové. Někdo tady u něj byl a někdo mu dal bombu, protože začal tíkat. Myslím, že ty jsi byl u toho, ne? Nebo kdo byl u toho, říkaj, jak bych byl. Ale já jsem teďka tady někoho jako viděl, jak mu dal bombu a on vybouchnul hnedka. Takže někdo tady byl s ním. Zase někdo bouchnul. Já jsem měla tu bombu, ale nevím, kdo mi ji dal. Já jsem ji předala. Takže ty jsi předala, ok. Máme tady teroristů. Holu preset. Okay. Byla důležitá role a je tady bomber. Můžete si řešit, co chcete. Takže to dávejte bacha na ten, na distance. Nevím, jak to přesně funguje. No, někdo tady je bomberman a ten přidá někomu bombu, ty začneš tíkat a pokud ty to stihneš, tak ty musíš přidat to. Já vím, že ty jsi říkal, že jsi přidal tomu. Předáváš si to z husu na husu. Já jsem to někomu dal, někdo bouchl, no. Ty jsi dostala, a nepamatuji si, kdo ti dal jako naposled, kdo byl u tebe, když jsi začala tíkat? Ne, právě, že já jsem dělala úkol, takže jsem vůbec nevěděla, kdo kolem mě proběhl, akorát jsem spavšila, že tíkám. No, tak nemám tucha. Takže paní, dělejte rychle úkoly, jo? Počkej, ještě jednu věc. Jo, když já tady dělám tak modrej, o tom utíkal pryč, nebo do to byl. Že? Někdo utíkal od požáru na druhou stranu. A teď nevím, to bylo... Já nevím, modrý, já jsem šel hasit a když se dohasil, tak jsem šel zpátky do kuchyně. No, někdo běžel naproti nám, pryč, od ohně. No, já zatím nevím, protože já jsem se votnul, nebo jsem kokot. Ty kovrča, asi jo. Se votnul. Byl asi jo. Aha. Tohle beru ale máš čistě jako rozumu, bo jeden. Já jsem nevinný. Já jsem někdo bouchl, slyšel jsi to?
to nebyli, my to víme. Ale buďme spolu, jo? Buďme nějaké spolu. Kde je ten výbuch? Kde jsou ty nožičky? Plou tvoje. O! Kuchto! Triple kill vedle ryb. Kuchta je všechny popravil, on je nějaký profesionál, nebo nic. Vím, ale někdo proběh okolo si dá a pak měl bombu. Hele, to kluci, předal jsem mojí. Kluci, poslouchejte, Kuchta dal, on je ten profesionál, nebo něco, že může zabít těch víc jakoby naraz, protože on to tam všechno vysekal. Viděl jsem ho. Na 100%. Dobře. Kuky se. Tak to máme jasný. Kuchty jde do prdele. Sorry, Kuchtu. Já taky, já jsem se dneska nikoho neviděl, jsem byl v kuchyni a pak jsem šel skrz ní honu dál si dělat věci. Takže jakoby, já jsem tady venku, teďka. Dobrý. Až tady je sniper, takže nikomu neříkejte svoji profesi. Proto já nikdy neříkám. Jenom těm, kterým věřím, tak se lehce svěřím. Rychle úkol, jo, ať to máme hotový jadem. To, co nemáš. No, ale... To bylo jako docela, jako... Docela to tam vysykal, kuchtal. Docela se budu, že tady nechoď ke mně, prosím, že nechoď. Jo, tak. Okej. Počkejte, mám jenom. No tak, hele, stůj. Kurva. Ty zmrdě, a mě sežral. Ne, hajzel. Kozle, vole, to jsem postral. Co se dělá teďka, když se to bliká? Musíš... No, aha. Zabít palik. A hlavně. Jo! Vidí? Kozel, ty kurva! On mě sežral, kozel. No mě taky! Já jsem vám to vyhrál. Já říkám, drsí ale jenom chrám s tyho a to... Ach jo! Jako, nemyslím, že je jinak bych už měl papán. Já jsem tam našel svého milence to má, a jsme skapili v jeden moment. Kdo? To máte no, dobrý, já jsem musíš utíkal to... proti jednomu killerovi a vběhl jsem druhýmu. Tam musíš ten milenec je takový, že musíte, hele, jakmile jste milenci, tak musíte najít si jakoby druhýho milence a prostě coverovat se, no, jinak jste vpadli. No my jsme se coverovali, pak tam přišli dva rosy. Berunko, já se tě omluvám, já jsem hladík. Kuchta to tam přímo před mým ksichtem tam poprvé. Já jsem nechápal, co se stalo, ale v Galaxy. Kámo, ty máš vraždit, až když nikdo u tebe není, a ne vraždit přímo před lidma, to pak vidím. Protože oni byli milenci, když zabiješ jednou milence. Tak jsem byl taky killer, tak je to jedno, ne? Já jsem byl imitátor, já jsem právě dělal, že jsem killer. Smart! A právě to, ty jak jsi milenec, tak... Ale já jsem nemohl zabít dva naraz, já nechápu, co se stalo. Oni byli milenci, ty se ti to snažím vysvětlit, oni byli milenci. A to znamená, že když umře jeden, tak umře i ten druhý automaticky. Jo. To uvidíš, jako, pokud jsi milenec, tak máš takový, jakoby tvůj nick je růžový. Každopádně jdeme další hru. Jo. Každopádně, chat. Kdybyste chtěli, tak tady máme ten... Alex, jsem v Kanada. Dobře. Ale neříkaj tomu, tolika lidem, jo? Já mám nejtěžší postavu teďka toho, já jsem milenec a do toho jsem ještě ten, tyvo. Do toho jsem ještě ten killer, to je jako, to je úplně halus. Přestaň mě prosledovat. A musím najít to, loupat sem. Já jsem, když tak cít. Neříkej to. Proto to necháš nám soukromí? Jako to je můj hory, to je můj jakoby herní nejtým. Teď mám prostě tohle. Já všechno vidím. Někdo vybouch. Jo. Ty. Mrtvola byla nahoře vedle knihovny na té chodbě. A někdo tam někde dával dole... Čekaj, kde to bylo? V západním křídle někdo vybouch přes bombu. Dal bombu.
Tyra bouchla, myslím, že běžela s krojvíkem, no, ale jednou začala tím taky hledat bombu mě. Chtěla dát bombu mě, ale nestihla mi dát, no. Tohle byla taky bomba. No, nevím, já skipujem, jdem dál. To je těba kamer krojvíka jako bombra. Kalixovo a černýho spojenec. Já to nejsem, ale... Vyhazují mě z jejich konverzace. Robo, to není tvůj biznis. Přesně. No, takhle se mi to nelíbí, takový to schromážení. Jsi až moc přátelské, jsi šeště. Víš, tady jsou jako gengy, tady fungují, chápeš? Prostě to... Gengy! Gengy. Ty vole. Bang bang. Musím najít lova. Jsem hloupá. Já! To je extrém. Kámo, máme velký problém. Já jsem killer, ještě jsem kachna do toho, chápeš? Takže jestli tě zabije někdo z killerů, tak prostě já umřu taky, takže... Budeš chodit se mnou a budu to zabijet, okej? Okay? Dobrý a, je, no, chodit spolu, no. Jo, a... Tohle jako nejtěžší asi toho, když řeknu kombinace, to můžu dostat tu. Ano, to taky. Marko. Já jsem ztratila kozl. No, to jak vybombíme, no. To by nesmé dostali mé bombu. Hlavně když dává bomber bombu, tak to trvá, nevím, asi 3 sekundy. Macha, tíka. Kdo tíká? Ale kdo? Já si. Aha. Co vy? Sheriff kill tady byl. Jo, on si byl navzájem. A bacha na bombu. Modrej zabil toho. Ok. Já jsem tíkal, ale už netíkám. Tak si přidal asi, ale to pojď, udržím distanc. Do koho mám spíš, jo? Nevím. Dvě mrtvoly, tak 10-12 vteřin zpátky. Roli vám neřeknu, mám tu dojde, co jsem. Tam byl nějaký šerif kill nebo něco. To byl šerif kill. On se netrefil, šerif. No, to říkám. Nebo to může být taky double kill. Ne. On ho zabil a hned umřel. On tam nikdo nebyl a prostě nejednou umřeli, víš? Ale když se jebí z vrahu, tak může být i double kill. Ale někdo mi dal bombu. Teoreticky. Ale je tady bomberman někdo, bacha na to, jo? Já jsem taky na začátku měla bombu. Podařeně jsem ji dostal od další, no, takže toho jsme jedni. A nebo zelenýho. Buď zelený, anebo delfín mají bombu. To je to. No, kde mě si ji dostat nemohli, já jsem s tebou předtím nebyl. To stačí, když mi ji dáš a odběhneš pryč. On ti může předat, pak začneš tíkat, takže si ji předáš dál, že jo? Nic, dáváme skip, jdem dál. Asi skip. Dávám skip. Ano, to kill, protože moc předat. Je nám Helenka pořád. Už je to druhá písnička. Jo, slyším. Kozle, vole, mutni se vole. Jovenku! Já se amenovám! To uniklo! Jsou tady i slečení a dámy, jo. Ahoj. Čau. Máš rád, když kozla krká? Nebo ty ne, už jsi spíš zvyklá, jo. Je to, jo, no, to je true. To je jak pojevo. Já musím okamžitě najít svého toho. Svýho milence. Dobrý. Open! Otevřete ty dveře! FBI, open up!
Někdo buchl? Zeleku. On mě sežral, a vybouch a já jsem vyskočil z něho ven. Žiži. Takže když jsi pelikán a někdo tě zabije jako pelikána, tak z tebe vypadnou to, co jsi žil. Rajný musí si je tak vzal a druhý se mu dal. Jsme full nebo ne? Jsme full nebo ne? Někdo má, někdo určitě bude mít bombu. Jakože jak se jsme full, jakože na lobby? Aha. Ještě máme to, ale to já to jdu kosit. Tak to jdem někoho najít. Nechodí spolu, no to je hard. Pojď sem ještě loup, pojď sem loup ještě. Hele. No. Je prdej! Já jsem měl mince a já mám jednom. Ty vole, ale jakože halo, já jsem tam zajbíjela skoro sama. Já jsem nezabil nikoho. To prostě nejde se vyhrát za ty bomby. My jsme se... Počkej, já jsem nikoho nezabil, protože my jsme se zlu, my jsme se hledali, aby jsme neumřeli, no. Rainbow, co jsi byl? Rainbow? 4 místa. Já tě zabiju, jed. Zabil šerif. Oblumám se ti, Rainbow. Každopádně, pokud si chcete... Já si dám půlku pauzu, dejte si jednu bez země a pak se vrátím, jo? Jasný, pojíčka. Dobře. Tak pojď, Rainy. Klidně pojďte si to, máme tři místa, pojďte si k ní zahrát. Jedno místo mi tady nechte, jo? Dobře. Teď se odskočím, já se odskočím. Jo. Teď než se to zapne, jo. Nikoho jsi ještě našla veru? Tak máš ještě někoho dalšího? Jo, kamáš půjde, ale už to zapíná. Nice. To je strašný za toho bombamena. To třeba bomberman strašně baví, když za ní hraju. Jakože jo, ale než to strašně dlouho trvá, než to bouchne. Jak robáte, co to říkáš, že ty kachny, je to? Jo, tak jsem se jako decentně překlik a šerifem jsem někoho zabil, no, ale jinak dobrý. Je to jakože víc popracovat. Já si double kill. Kdyby jsi zabil mě, tím šerifem, tak taky... Mně to spadlo. Počka, to logi. Já jsem byl taky nevinár, ale... Raj nemáš kód připutej. Maximálně, kdyby jsi zabil Kalixa, tak... Ale jako moc rolí, no, člověk jako se v tom ztrácí. No, však já to chápu, právě proto to nějak jako ne to. A když nevíš, co si když nevíš, co dělá tvoje role, tak tam máš nahoře... Tam máš napsaný, jsi. A najdeš si to. Já jsem si právě četl svůj role. Ty jsi mrdutej. Ahoj Verunko, mám tě rád. Čeká se něco? Nebo jak? Jeden loguje. Bože. Já bych chtěl ten skin to auto, tyjo, jak má to za těch 50 tisíc, to než na hru. Auto? No, tam je auto, tam je takový skin. Já bych si bral traktor. Tam máš ten za 50. A jo, auto. Kde? Když si dáš ten obleček. Tak úplně dole, je to skoro třetí řádek od konce, nebo čtvrtý, něco takovýho. Auto. Tak na cool. Čekáme. Čekáme ještě na jedno. Ty borátky jsou cool. Borat. Je auto a tady vidíme jaký... Šuš! Ty jsi mentál. Tvůj kamarád to teda zapíná, jo? 50 000 tohle to chujeme. Jo, nebo to trvá trochu díl. Já vím, ty vesnický internety. Ukrajinskou mikinu. Vůni tvý kůže. Ty už je. Já se na záchod. Já bych si koupil nějaký nový obleček potom. Nepočurej se. Čululu. Hele, co vybereš moje hlášky, jo? Pití, to je moje čululu, je moje hráč hláška. To je moje čululu, já jsem ti to řekl. To je čululu. To nevadí. Já se napojit asi na overkom Instagram. A tru. To je nějaký píčo označil nějakém příspěvku, ve kterém nevím od co go. Takový
že pak je happy. 13. parádička. Já přemýšlím... Zdar, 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 lidi. Ahoj, čau, čau. Dobrý den, pane. Dobrý den. Tak jo, absolutní amatér v této hře, takže mě každý odhalí. Buď úplně v klidu. Buď v pohodě, mě zabil lustr. Čau, Emičko. Tak, každopádně to... Ready. Já už jsem dal. To uvidíme, co to také dostanem. Čistíme zrovna. Čo to není? Alex. No, počkej. No. Osobnost. Ok. Mám tady nějaký nožíky. Tady. Hrvota. Kozel někoho zabil u elektriky, ale je vigilant, údajně. Ano, a omlám jsem zabil toho červy. O, počkat! Kokos! Kdo to byl? To byl Tony, ne? Kdo ho zabil? Kdo ho zabil? Takže. Čapkám si to takhle hezký západním křídlem a vstupní hlavu, já nevím, jestli to máte v angličtině, ale samou to mám v češtině. Prostane, je tam ty ode mě, nebude vidět. Ne, zvi do toho mikrofonu! Já tam neslyším, takzvaj. To je prostě západní křídlem. Mám hrát? Kámo, to je extrém. A plním si, že šachy, čistím šachy. A najednou tam prostě dojdu ke světlům, nebo tam do toho kornu ke světlům, je tam Krojvík a Cookies a leží tam mrtvola. A kuky jsi kolem mě procházel. Já jenom řeknu k tomu to, že já jsem prostě přišel, procházel jsem kolem Rainyho. Já jsem šel do toho tunelku, do toho ty skryté chodby. Že udělám právě, opráším tu lepku, jak víte, jak tam je. Ty opráším, tam stál Krojvík. Já jsem udělal task, najednou tasku dokončím a najednou prostě vidím mrtvolu a Krojvíka u něj stát. A nahoře jsme byli já, Kozel a Kalix a oni to tam zajebal Sida a byl tam oranžovej a kokos. Oranžovej a kokos. O, Kalix, uděj uvu. Ne, já to nevím. Každopádně, Tony, jako ty jsi tam odkradoval někdo. Může to být ještě méně věc, jo, ale Tony, co nám k tomu řekneš? Já jsem byl na pravý straně s Kuchtíkem, Kuchtík tam byl. Je to kokos nebo to... Co kecáš, jak jsi byl u nás a zabil jsi? U nás! Měňavec tady může být. Měňavec. No, potkal jsem tebe a Kuchtíka, Kuchtík byl na pravou prutu. A pak tam byl ještě kokos. Kokos. Ještě tam byl kokos. No buď je to Tony nebo kokos, ale já se bojím, že Tony jsi to, tak může to být k něj měňavec, že jo? Byl s tebou někdo to? A tohle vaše byl? Nevím, já mám tucha. To je něco jak ten shapeshifter, nebo jak? No, on se může přeměnit, on jakoby tě oskenuje a vezme si tvoji podobu na pár vteřin si může vzít, potom kdy chce. Jo, takže něco jak ten shapeshifter v Among Us. Jo. Jo, jako takový shapeshifter. Jo. No, nevím, prostě nemám tucha. Ale bacha na Tonyho, dámy a pánové. OK. Tony se moc nebrání, to je mi jak podezřelý. Kuky se taky sus. A Krojvík. No, tam vím, že jsem byl s Kuchtíkem na pravý straně, takže tam byl nějak za mě, že jo? Okay. Každopádně, chat, kdybyste si chtěli zahrát, tak říkám, máme ještě nějaký místa, asi 3 místa nebo 2, tak klidně to. Tam máte kóda, potom se napojte. Nevěřím ti, Zony. A půjdu tady někdo do toho, k někomu se krejt a toto.
spadl lustr. A, tady je Bomberman. Ty jsi na někomu bombu, že jo, kozle? Teďka ne? Ne. Já jsem odepisoval. Ok. Někdo bochnu. Dobrý. A, lustr. Jako je tady Bomberman, jo? Bacha na to, udržíte distancu. Ok. Ahoj. A koukám, že pod lustrem někdo nespadl. Na požáru nás bylo asi 6 lidí, po požáru mi dal bombu, tu jsem předal Veru, ta asi na to bouchla. Nevím, kdo mi ji dal, Kalik se by jsem říkal první kolo, co jsem za roli. Rojvik tam pamatovat. Nebyl. Rojvik tam nebyl, jsem žádu vůbec. Asi ne, tento asi no, nebyl. Tam byl ještě to nej, nepamatuji si, že tam byl jako v tom kouři. Nás tam 6, myslím, že Veru dělala ten ohň, já jsem stál schválně nahoře, aby viděl, když nikdo nikoho zabije. Vím, že já jsem tam přicházel s Tončekem do knihovny, když hořelo. Já si myslím, že jsem tam byl já, Kalix, Tonček, Cookies, Kuchy. Ano, jsem tam byl taky. Krojvík nevím. Krojvík tam nebyl, Pepiček a robot, jo. Jako já bych přiznal na to, že jo, ale nejsem si jistý, Pepiček a Krojvík tam nebyli, podle mě. No co já vím, tak já jsem ani nestihl zapnout task, protože už byl hotovej a nejsem slyšel tíkání, tak jsem rychle utíkal, než mi to nikdo předává. Já jsem slyšel výbuch, ležit někde z druhé strany mapy. Mě do bomboji předával Thieveru, no. Každopádně to, borci, dávejte bacha, udržujte si od sebe odstup, ať nedostanete bombu od někoho a rychle ty úkoly. A jo, jen taková ta domněnka, že si myslím, že je holub, ale jestli je zaplej teda holub. Je zaplej holub. Holub si myslím, že je zaplej, ale není jasný, že může být holub, může být i klidně jiná role, nevíme. Jo, ale říkám, že si... Já dávám skip, jo. Kdo si myslíš? Taky jsem skipnul. Že jsi řekl chýk, jo, holub, za mnou, nebo lez za mnou bez... No, chvíli, že to má strašně těžký, ty jo. Počkat, teďka tady byl kokos, ty jo, a zmizel. Hele, teď tady stál kokos a zmizel. Já to nechápu. Slyšíme se? Slyšíme se, Tony? Jo, tady je. Jo. Teďka tady byl kokos a nedou zmizel, ty jo. Jo, ty jsi tady. A ty kokot. Double kill. Tak to bylo dobrý. Kolik? Viděl tam byl, Viděl jsem měňavec. Viděl jsem dvakrát oranžového. No, viděl jsem. Že já to nejsem. Nade mnou teď první. Kolik jste, kde jsi tady vzala ta mrtvola? No teďka tady spadl lustru. Asi z toho lustru. No, lustru je nahoře, flash a dole je kill. Nikdo dole zabil nahoře lustru. Našel jsem mrtvolu. Tak, jako my jsme jako všichni byli u sebe, no, akorát Kuchta byl jedinej sám, jako tak to to? Jo, ne, je to elektrika vlastně, ale dostal jsem tam to. Jí to teďka můžu se tu říct, že máme o jednoho vraha míň, Krojvík je mrtvej. Každopádně to, já jako říkám, teďka... Já říkám, tu situaci z prvního kola. Teďka, já nevím, já jsem viděl doběhnout toho. Tyjo. Nevím to teďka. Jako Kuchta byl teďka to? Kuchta byl teďka pryč od nás, my jsme byli všichni u lustru. Všech nás pět. Já robota tak ještě nebyl, ne? Robota nebyl. Si můžu se jenom, já přišel ze zora k tomu lustru. Proč jsi se mě ptal, jestli se slyšíme, když jsem byl pod lustrem, aby ho na mě mohl chodit? Počkej, já jsem říkal, slyšíme. Oh. Já jsi říkal, Tony, slyšíme se zrovna v době, když jsem stál pod lustrem. Tož mi přijde trošku susy. Počkej, já jsem neříkal, že... První kolo jsem ti říkal, co jsem za roli. Ty jsi hned po prvním kole na mě házel to, že jsem byl u vás jako měňavec. Ty, že to házíš no, na mě, protože víš, co já jsem za roli. Že jsi to jen jakože fejkoval na mě, že jsi jako ten, ta... Nebudu to říkat samozřejmě, co seš, ale ten... Já to nejsem, sakra! Jako vůbec na mě ani nekogite. Jako jediný, kdo jsem měl sus, tak už je mrtvej, takže teďka fakt nevím. No a jako jediné teďka robot a Kuchta nebyli teďka to. My jsme teďka byli čtyři u lustru. A Kuchta a robot tam nebyli.
Robote, kde jsi byl? A to záleží kdy, no. Robote, slyšíš mi se? Telefonuje, ale koho? Robot něco píše, telefonuju. No tak jasný, jo. Nevím, já si myslím, že to bude robot nebo kuchta, jako jedno z toho. Aha, my ten killer musí vidět, jako upřímně, jo. Teďka to jsme nás tam byli, nás čtyři. Tak killer musí vidět vždycky na lustr, aby to mohlo schodit. Takže jako... Ne, stačí, aby měl otevřenou tu sabotážní mapu a prostě zmáčknu na tlačítko lustru. Jo, ale jako má šanci, on dal teďka double kill, to musel vidět na 100% tam stojí pod tím, ne? Samozřejmě ten... mohl, počkej, ale nemusel. Počkej. Já jsem třeba právě takhle asi dvě hry zpátky zabil Veru úplně náhodou. To jsem ji neviděl. Takže třeba mohl být můj velké štěstí. Alebo prostě viděl, nevíme. Já si myslím, že to seš ty kozle. Protože minule byl požár, jak byl požár, tak ty jsi stál pod tím požárem a teďka si stál. Ano, ano, usil. Stál, protože odepisuju. Protože jdu ven po té týře. Ok, ok. Za ženskou? Ne, za tím. Já bych taky odepisoval, kdybych slyšel zase uložit. Business je business. No a dám skip. Tak ne. A tak prejď. No, já tam velkou chybu, co jste mě hotovili vy dva. Já to nejsem. Jak to bylo tak, jste všichni mrtvýho? Oj. Já ti nevěřím, kozla. Ani kozla to tobě. Hej, Kalix, já jsem na začátku zabil jako vigilant. Abys to věděl, já jsem to říkal na začátku, ale nebyl mi asi slyšet. A nebo toho lustru, ať to toho... Já hodně na mě. Oni jsou jako... Ty vole. Oni jsou jako uchylové s tím lustrem, nebo jak tam někdo spazuje, má čet. Mám hrozný hlad, jo, dal bych si strašně to. Po streamu si dám nějakou dobrutku, co vy? Dneska vydal kně CS-ko. Chceš být zabit? Nebo... Když, ne. To já chápu. Ano, chci. Kde bylo pití trošku? Za ten prostě. Tak jsem zpátky. Nás, jo, dobrý. Na. Poctivá ruční práce. Let's go. Mám tady poštářek, nechal mám poštářek. Zase. A koukej, tady další marmeláda. Další marmeláda. Normálně tady někdo uchyl na ty lustry. A... Koukej si, ty jsi měla bombu najednou, prostě to, já jsem slyšel, jak to začal tíkat. On to byl fakt, on to byl kukis, to mi jebne. A jsem měl obraha. Ale to prvního prvního kámo jsem nezabil já, jinak. No, no nic, já jdu, tak se tu najte, krásně, mluvíte. Kámo, to je jenom tík, já jsem tě musel hned zabít, já jsem se kozel. Chceš, že? Jsem ti udělal kozel. Já jsem zavol lustro a Vrča mi hřídla lustro a řekla tej, tak jsem to schodil a zabil jsem svýho, vole. Před máme tři místa, pojďte se zahrát, tady máte koda, napojte se ještě. Se vykopaň husy. Poši, já mám už asi pocití imitátora a je mi to úplně k hovnu, jakože úplně. No já, ale ty mě vždycky mateš tím imitátorem už po druhé. Já jsem byl dvakrát vrahem a dvakrát teroristou. Jakou já můžu mít vymrdanou smůlu na tyhle ty teroristy, zabít, vole. Skurvení mě. Ty to potom tolik nemate. Já nemám kalendář. Ani dostarím se tím to, že když kazí, když je ten pigeon. Neví koho nakazil a přijde k němu, ale chtí dát mezerník a už nejde nakazit, tak už je nakažený. Tak, takže paní já nevím, že to bylo, tak vole,
random vole kill. Jako jsou tři killeři a zatím to ano. Holub a seš kupenice víc lidí, tak nakazíš jedním kechnutím víc lidí. Jako na začátku to je impossible za toho holuba, ale jako když je potom míňa méně lidí, tak je to jednodušší, jednodušší, no. Kluky si, já jsem ti to zkazil, já jsem ti to zkazil. Kivuška, paď husy, Sebiku, paď husy. Protože Verča mi hlídala lustra, abych ho zkazoval, ne? A ona řekla teď, já jsem to schodil a on tam... Máš někoho veru ještě? Nevím, nevím. Já nejsem doma, ještě jaj, Ivuše. Potrolena jsem dostal veru. Pardon. Ty vole, Ivuše, jak seš? Proč nejseš doma? Jale, chce ty měl být 4 minuty, ty Magorko. Tak dělej! Tak dělej! Tak dělej! Tak dělej! Jo, potom. Potom. Potom! Oh, ty jsi blbej, ty vole, že jsem jedna Discordu, ty jsi hovado! Hele, Veru, jestli nikoho nemáš, tak dám vám ready, jo? Jo. Dobře, let's go. Dobře, začneme, ale dáte jednu hru. Čete, já jsem po čtvrtý imitátor a je mi to úplně k hovnu, ta. Ahoj, Rejny. Čau. Někdo dělal sustake, stusu, pičo, neumím. Šisake, stask, ale já nevím, jak jmenuje. Sustake, jaká to byla barva. Ticho! Čistý dvor, ty jo. Jo, kese kake. Pojď, jdeme spolu, pojď. O husách. Až se rozhodnem. Ale co to Veru kolegyně, ta ještě hraje CSko taky, nebo ne? Která? Já vím, že jste hráli to, nějak, když jsem s váma hrál naposled, tak jste hráli ve dvou. Jo, jako, že... tak s tou se jako už asi nebavím, no. To je život, no. No, tak má dát... Já jsem XM God, Vy se zradil nějaký tajemství, co neměla, no? Tady se si jdem, ne, ona je prostě... mladá. Jo. No a já jsem se starý, no. Uvětšená. Toxic, a uječená. Toxic. Jo, toxic je. Toxic. Kde Valo? Kde Valo? Valo, pox, husách! Ani šulina. Jdeme. Dobrý, vyříjeno. Ano, se to uvědělo. U vás tady jenom mají. No, tady je Riper. Já se dávám to zadar mou, kde jsou všichni vole. Jdeme jako do prdele. Pigeon. Holu preset, kdyby náhodou, a máme dva mrtví. Já jsem Kokose a Rambo a vůbec třeba tyhle kolo neviděl, takže vůbec to jako nevím. Není tady profesionál náhodou, že já jsem vůbec neviděl. Já jsem dostal bombu, jo, by the way. Aha. A kolikci, to si chtěl jsem udělat na hajzlu. No, ale poši, nechte si to na potom. Ne, nedáš, vůbec zapomeň, já nechci. Já nedělám souložen na hajzlu. S chlapama, jenom s ženama. A jo tak. Jo tak. Hlavně jsem slyšel vysílat už. Oni. No co pustil ten robot? Jsi fakt divnej. Hodím to takzvaně na jistotu. Zdám skip, nevím. 5%? GG už. F. Já jsem třeba tyhle dva vůbec neviděl. Takže to, není to nějaký profesionální. No nic. Já jsem tě taky voutovala. Já vím, proto jsem tě voutoval, jo. Rainbow je buď úplně v klidu, já mám po čtvrtý roli, která je mi úplně k hovnu. Takže to, hele, to je prostě 8 musí brát, že nás tam třeba 14. Aha, něco tíká někdo. Beru ty třeba bombu normálně. Beru ty třeba bombu. Ne, on měl Rainy bombu, on to Beru. Říkal, i když jsme měli tutu. Já to nejsem, on měl bombu, on říkal. A on mi nestříš dát tohle. Ale nebo musíš to brát tak, že nás tady je 14, 16 lidí a ono prostě nejvíc dostaneš dobrou roli, no a já třeba teďka jsem dostal prostě pětka za sebou špatnou roli, no to jako víš co, kdyby to takhle brali jako ty všichni, tak jako to nehraje nikdo, víš co, občas nikdo musí dostat tu špatnou roli. Nemůžou být killeři všichni, nemůžou být všichni dobrá role, no. Prášit otisky, jo.
běhali s Verčou nahoře na chodbě a běhal tam sama kuchtík a dělal AD, chtěl někoho si zabít, ne? A tak jsme s ním běhali, byli jsme ve dvou, jsme podběhali a on se pak proměnil v toho, v Pepi. Takže on byl měnil věc a já jsem ho zabil. Nice. Jsi zabil? Já tu žiju. Takže ty jsi šerif. Ne, my jsi zabili Pepíka, protože ale Pepík se šifnul do kuchtíka. Aha, takhle. Jo, takhle. Ano, ano. Protože, protože ty jsi ten šerif. Takže Pepík byl ten zlej. Mám jakoby roli, která mu zabije toho. No to je šerif, jako by to byl sniper, tak ty jsme to víš jako. Jsem šerif. Okej. Takže vás jsem byl dvě. Jsem šerif. Nesem šerif, ale viděl jsem, jak jsem ho zabil. Dobrá, tak jo, tak jdeme dál. Dělejte úkoly. No jako když jsi vigilant, tak musí hrát sám na sebe, že ty vlastně ty nejsi ani jako dobrá, ani špatná ta, že jo? Nebo jak to je? No, můžeš zabít jenom jednoho za celou hru. Jo, za celou hru, no. Uděláme úkoly. Který z vás mi dal vote? A který z vás mrdí mi dali vote? Víš, to mě zajímá. Já jsem skipovala. A to říkají všichni. Jdu z vlaku už, okej, už. Ale fakt jsem skipovala, halo. Jak nelíbíš, víš o tom? Co říkáš, Kuksi? Co mi jak nelíbíš? Neboj se, já vím, já jsem ošklivý to, už jako od přírody. A kuch to? A tam nechci jít, jo. Já si myslím, že održel odstup, abych nastal bombu. Kolem toho lustru se mi moc nechce chytit, no. Čerpadlo svorou, jdem tam. Takže mi dá tony bombů. To máš nějaký úkol. Vůbec si pokoj, to bude obraz nebo polštář. Klepeme ten. Mám čistý koberec, tak to nasrat. Ani náhodou. To je zase někdo hodí lustro, tady máme odpadky. Tisk. Zavřený. Máme nějaké dokumenty. Musím najít ten otisk, ne? Ne, nemůžu. Vůbec. Ahahaha, pelikán, nevyhrál, haha. Já jsem se žral, já jsem po čtvrtý jsem imitátor, jo. Já jsem po čtvrtý už holub a už mě to nebaví. Vteřinka a Verča by měla bombu a Runejku dal. Jaj, ne, vadí. Já jsem dostal karmu, mě sežral pelikán. Jo, krojník. Nejsi jediný, který není spokojený s tím, co dostane vždycky, jo.
Ty vole, já jsem krvíkovi vrátil bombu. Ty píčo. A vy jste byl někdo, ten, neviditelný s bombou, nebo ne? Vím, že Krojvík byl terorista a já mu to vrátil v poslední vteřině, tu bombu. No a byl tady ten, co útočí na dálku, jako, nebo jak se to nadává tý kláse? Jak vím, že to byl odstřelovač, ale ten nejde nic, může zabít, nejde nic. Jenom když a jo, byl? Může zabít od dálky jenom když je sezení. Když no to jo, ale že mě někdo dal bombu jako na dálku, že já jsem prostě šel přes elektriku a nikdo u mě... Ale Matí může dát, ale to začne tíkat pod nějaký době. Dáme radě pokračovat. To bylo 15 vteřin, když mi to tíkalo. A na první vteřině jsem to dal Krojvíkovi zpátky. Totálně jsem ho tím nasral, že? Je to sám bombu zpátky. Šrotuji. A nevím, co to je, tyjo, to na to, jo, vím už. A nevím. No víc, já jdu jacíčky zatím. Richard, dopíšu. Tak. Každopádně, že jsme vigilant, my můžeme zabít jednu osobu za celou hru, takže musíme si to schovávat. Já vím, co dělám. Dělám pas na blbečky. Tak. Co schovám tady? Takže bochnu. Zase Bomberman. Kdykoliv ke mně půjde, tak já ho zabiju samozřejmě. Abych se to... Bouchnutí. Nechoďte ke mně, nechoďte ke mně. A já že? Ne, tak jsem zdrhla. Kdo ti co dal bombu chtěl? Ten, já nevím. Já! Verutíka, cookie má, cookies! Do piči! Kuky si dělal bombu. Vyšel mě. Tíkáš. Já ji nemám už. Kecáš. Já už netíkám, vole. Kuky si dělal bombu, že jo? Jo, co seš? No, nebudu to říkat. Kuky zdává bomby. Já dám ten, dám dej report. Jo. Kuky si dělal bombu, já jsem to slyšel. Aha, mrtvola tady, paráda. Aha, mrtvola. Ježiš. Já jsem vigilant, já jsem omylem zabil. Aha, lol. Já jsem chtěl zmáčkovat Ečko, já jsem dala Fko, ty malý kuku. Nejde nic, no. Ty jsi jsi drla. Ty šmíňuje, ty jo. Takže. Sorry, kuku, já jsem tě nechtěl mě toho. Já jsem byl vigilant, já jsem tě nechtěl mě toho. Tu jsou dvě mrtvole, my jsme je našli s Kalixem a Kalix pak někam zmizel. Jsme ho zežerej, kámo. Prej, někam zmizel, okay. Ty vole. A proč to ne... Já... Mluvíš nebo ne? Ba. Kokosi, já jsem bříše, slyšíš mě? Cookies. Já jsem tu byla s Kalixem, on zmizel. A on zabil tady tohohle. A on byl ten vigilant. Jebe. Ča? Kurva, tady je aj vtipálek. Velikán vítězí, tak. Tak to nahlaž už to dělal. Jo. Nebo jedno z nich. Ty kokosule. Tohle jako byl... To jsem dojebal. No, jo, já mluvím. No, takže... V té jídelně byly dvě mrtvoly a jednu zabil Kalix. A říkal, že je ten, jak se tomu říká, vigilant. Protože on to chtěl reportnout, ale místo toho zabil člověka. No tak. A pak kam šel? A to je tak všechno. No ale neřekla si kam šel, Kalix. Jo, tohle všechno. Veru, no, ještě jedna otázka na mě. Proč jsi nereportovala, když jsem přišel a hned si naháněla mě? Tož protože otázka. Jsem ti to chtěla říct. To byl velký prostor. To byl velký prostor, celá jídelna byla volná. A já nevím, kam mě slyšíš právě. Keca, já jsem tě slyšel. Veru, jsi prděli prostě. Slyšel, jsem říkal, že tě slyšel. Ale Kalix, než umřel, tak říkal, že jsi to ty, protože jsi mu prejdel bombu, Cookies.
Já? Mm-hmm. Já jsem bombu ani nedostal. Jestli tam nevím, co týkal, jak říkal ta pičovinu. Ale vím, že někdo nevím, jsem bombu. Kdo tam ještě byl. Protože tak, ještě tam byl ještě Anteveru, ty, Kalix a no. Ještě Delfína, myslím, že ještě Delfín tam byl, ale pak jsem viděl ještě Kokosáka, ale ten byl v tunelu a ten už taky mrtvej. Hmm. A já fakt nevím, kdo měl tu bombu. Já jenom řeknu to, že já jsem bombu nechytl, že Kakče, já jsem si ji vyhnul. Já jsem ji taky měla, ale nevím, kdo mi dal. Čím víc nás bude, tím bude už sranda. Pleťovej mi dal. Ale myslím, že ten, kdo ti dal, tak už je po smrti. Asi jo. Jako no, neměl by teďka vyhrát to, neměl by teďka vyhrát, nebo ten, jako by ty, když už všichni killeři jsou mrtví. Jsem doma, ok, už tak zapídej komp a pojď husek. Máme ještě 4 místa. A kód má už připnutej. No, prostě se musí snažit to. Každopádně čet, já jsem dlouho neumřel, tyjo, dlouho to. Veru mě sežrala, borci, jo. No, no, mě taky, nejde nic, smůla. Já jsem šel jako první, vole. Ty ženský jsou tak nenažraný, to je hrozný, normálně. Dobříška, vole. Ale jako když teďka jsou tři kleři mrtví a je tam už jenom vlastně neutrál, tak jako to by mělo být nazvěr, ne? Prosím? Já jsem tě nechtěně zabil. Chci říct, že nás prenásledá venka celou dobu, takže... A to mi připásá, takže... Já bych to dal na Verunku. Buď je Veru zlá, anebo je palikán, ale v obou případech bych ji vyhodil. Yes, cookies, to je svoj chlapa. Protože mi připadá moc sas. Právě už to předtím kolo. Kdybych chtěla tohle dřív, tak bych řekl normálně a nesnaží jít přímo ke mně nejblíž. Já jsem nevěděla, kde seš, já jsem tě slyšela, jak jsi říkal čus, tak jsem hledala, kdo na mě mluví a já jsem jediné viděla Rainbow, jak běží jako jsem na druhé straně stolu, vole, to jsem viděla, to by viděl i slepej. Ne teď, ale teď tohle kolo. Já jsem mluvila o tom předchozím kole. Aha. Teď mě jsi reportovala. Poslouchaj ušima. Delfinovi je ta Verunka. Yes, vyhodit. Taky právě řekl, buď je vrahočetně, anebo pelikán, obou případech vyhodit. To je jasný. Já si myslím, že bude asi jmenovat ten pelikán. Yes! Veruna již nebyl potřeba. To je hovadina! Nemáš být nenažrál. Kdyby si nedělal u stolu, tak to ani nedojde nikomu. Tak mi to nedojde, že jsi zlá. Někdy jsi chtěla ty prohradí víc, než to, co říkáš. Ale já to neumím hrát za pelikana v tolika lidí. Ty jsi to řekla strašně. Ale nejlepší, než chtěla, je, když je ta osoba žena nahá. Borci, tam bylo to, že jak říkala, že Kalix jako... Wow, Rainy, ty jsi byl bombaman. Jak tam Kalix říkal, jak Verča říkala, že Kalix říkal, že... já si myslím, že někdo bomberman. Tak nikdy se nezeptal, a kde, pak kam šel Kalix najednou, prostě jakoby... To bylo strašně susy. Že ty říkala, Kalix tam říkal... Já vím! Největší haluz vyvolá. A kokosa jsem taky sežrala. Mám otázku, kdybych měl na sobě bombu a sežral by mě pelikán, tak? Podle mě neboukne. Pokud bys byl pelikán, měl bys si bombu, ale předtím bys někoho sežral, tak ne, ty boukneš ne, a ten koho jsi sežral. Jo, pokud by bouchl pelikán, ty bys byl uvnitř těla, tak ty normálně zase dál hraješ. Jo. No, ale kdybych já byl s bombou uvnitř těla, tak cípnu a pelikán. Já si Anatana, jaké plešaté já neviděla. To nevím. Jak to funguje. Vždycky, že páni dávám rady. Jak to si teda vysvětlit, to no, pelikán jako, bomberman? Že když máš na své bombu od někoho a chvíli tě spolkne pelikán, jestli chcípnete oba, jako pelikán i ty v tom říš. Nebo jenom to jestli... To si nemyslím, já myslím, že když tě sažere pelikán, tak bomba se ruší. Chcete pak jenom pak mapu, zase, nebo zatím necháme toto? Asi necháme toto, ne? Zatím. Tak se to... Však to můžeme dát příště to, třeba příště to stream nebo něco můžeme dát do šupu. Je to možný, no, že se to přeruší, něco jak když je to, když je jako šlo. Dá někdy nějakou jinou mapu, protože pod hrám to stejně dokon. No, bro, tak když je to. Já mapu, dal bych jinou. Ok, tak dáme. To zkusit tu novou, tata, jak tam je ta nová úplně mapa. Jo, to dáme jí, budeme úplně nováčci, budeme úplně outsideri, takže hrát to jak dobře, taková hodně velká sranda.
OK, tak jo. Na nových mapách, to jak jsme ale já můžu jakoby prostě nechat kód a založit jakoby další mapu, nebo to jakoby jenom když založíš novou mapu, když založíš mapu, tak vygeneruješ nový kód. Ale všichni, kteří už byli ve hře předtím, tak dostanou automaticky invite do další, do jiné mapy, pokud ho teda přijmou. OK, tak dáme ten. Je tu, já nevím, co je ta nová mapa. Což byla ta právě ta nová mapa, co vyšla, tak toto. Jak dám kolečko? A která? Taková úplně nová, nevím, tam je takový nějaký karavan, tam je na začátku toho. Jo, já to vidím v češtině, to prameny Agelonu. Taky to mám v češtině. Trošku mi to připomíná to městečko tam Gravity Falls, ale vím proč, jo. Asi tím prostředím. Takže páně lidičky, jo, já teda dám novou mapu a když tak na stream hodím, když tak ten, ten kód a když tak Verčo, ty to pošli dál, dobře? Takže mi veru? Afk. Zostal jsem ignor. Vážně si Anatán oholil hlavu. Jo. Ano, žiletkou. Teď se tam byla. Žiletkou. Jo. Hele Veru, já založím novou mapu. Dáme novou mapu, tu novou. Jo. A já potom dám na stream nám kód a pošlu ti ho. A ty to potom rozeš kukisově. Ale ono by to mělo být tady, když dáš novou mapu, tak by ti to mělo vyskočit, že hej jako, že tě to připojí rovnou. Ok, tak zkusím, jo. Jako ta mapa vypadá dobře, jo. Vypadá to hezky, jo. Vypadá to hezky, ne? Co se to myslíte? A tak si přijáš nějaký role? Jedeme kempovat, jo. Hele, je to pořád stejný, Vidíte ve městečku záhad. Nemáme. Já říkám, nechceš právě nějakým role. Můžu. Ale přidám supa ještě. Sup je ten, který... Počkejte, to musím zrovna číst. Kde mám číst? Tak. Přidávám další toho supa. Počkej, on může být jenom pelikán nebo sup? Co to je, supa nebo pelikána? Nech pelikána. Je tam pelikána. Mně přijde třeba sup lepší, protože on když pozbírá mrtvoly, tak on vlastně jaký může vyhrát, jo? Jo, supa může, jo, to jsou asi pravda. To mi přijde že jako zábavnější, jako hledat mrtvoly a toto. Medium... Tam asi nechám. Mohlo by to být trošku reálnější. Co by to mohlo být? Teď jsem rozuměl? Ne, nic, říkám reálnější, to je jedno. Jo, astrální husa, proastrovač, umlčovač špion, vtipálek, terorista. Tak docela padá ten Bomberman furt. Dáme prohled nějaká, takže ten se může zneviditelnit. Když tady nějaká ty vole, vetřelec ty vole killer. Hmm? Může se transportovat na Anatánovi na stream. Get away from her. Cože? Koukni se k Anatánovi na stream. Vetřelec. Já jsem ho viděla. Dej drona, to mě zajímá. To je vetřelec. Může se transformovat v infikovaných oblastech. Nevím, ale pomalší mi o ně. Vaše úkoly jsou falešné. To? Takže jakoby, když jsi v dobré zóně, tak jsi rychlej, dobrý, ale když opustíš zónu a jsi proměněj ve vetřelce, tak jsi pomalej jako svině. Kápu. A kněží, kde je patolog, můžete označit husu tím, že dáte jim hlasu větší váhu a vaše úkoly jsou falešné. Ale já tam na pataloga, ten se vrsa líbí, že když najdete mrtvolu, tak ji můžete prozkoumat a víte, co to bylo za profesi, to je docela zajímavý. To by mohlo být sranda. Pytlák taky zajímavý. Stáno těla s měnou rychlostí. To je dobrá role, to ani nestihneš jakoby někoho prozkoumat. Je to? Protože když k tomu jdeš ho prozkoumat, tak oni tě většinou vyhodí. Jako ono to funguje tak, že když jsi ornitologa prozkoumáváš tím, že si ho naskenuješ a když je porada, tak vedle jeho jména uvidíš jeho roli. Čau, kde jsi byla ty vole? Já jsem tak normálně ho zachránil, že jsem šerif. Když jsem potvrdil tím, že ten člověk, který ho zabil, byl fakt zlej. Juška, promluv, prosím. Ahoj, Ivu. No. Ahoj. Takže paní, čekáme ještě na Krojvíka, přijde ještě Krojvík. Já si nám to ještě Nebulčer musí sníst kolik těch mrtvol? Těch mrtvol, jestli jsou, tak myslím, že pět, nechci kysat, borci, že jo, pět. Závisí podle toho, kolik tam hraje hráčů. Ty vole, Jamesy, máš tady kód, tupá hlavo. To je zkušit na začátku, kolik to musíš sežet, aby ještě ti přijdu do o tebe? Já jsem byl tupej, neměl jsem to.
Kamo, někdo Anatolu mi poslal těch 11 sáců a za to si oholil hlavu a já potřebuju na botní, kamo, tak ať dám sebe, tak, sebe taky, sebe, taky, sebe, taky, sebe, taky, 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 ne, a tak jsem mu řekla, že zavírací, tak on řekl, že se taky umíš zavírat. A já lol. Já myslím, že řekla, že se můžu otvírat. To nic. Dobrý věci. Ty vole. Tak jsme všichni, nebo ještě někdo přijde? Ty vole, co to máš za ten? Nesmím snipu, ty vole, toto je za skin. Vole, tak já dobře. Já si jsem. Aha. Takže čau. Aha. Dobrý alien. Ahoj. To vole, fucking ram table. Rambo. Mně? Jo, a ještě si tě slumím.